Nezapomeňte se prosím přihlásit k odběru tohoto kanálu Svobodného vysílače, abyste nic nezmeškali. youtube.com/c/radio-sv/studio-tapin-radio. Dejte si prosím odebírat tento kanál kliknutím na červenou ikonku v horní pravé části obrazovky s nápisem odebírat a zaškrtněte také symbol zvonečku, abyste byli informovaní o nahrání každého nového pořadu. Tím také nepřijdete o čerstvé premiéry a rozmanité kauzy, které můžete dále sdílet na sociálních sítích. Tolik písnička Karla Gotta v tuto chvíli. Měli jsme malé technické problémy, ale myslím si, že vše je v tuto chvíli v pořádku. Pan VK je už na Skypeu stejně tak jako Vítek z Tapin Rádia a proto si myslím, že nám nic nebrání v tom, abychom začali a abychom odstartovali hovory u Klábosnice. Ahoj Helenko, já tě zdravím a zdravím ještě jednou všechny, tedy přeju příjemný, krásný páteční večer, znovu obnovené vysílání je tu opět s vámi. My tedy pojedeme do 9:00 v kuse, protože přece jenom z té první hodiny je ukrojeno dost, takže nebudeme to zdržovat. VK, ahoj, hezký večer a omlouváme se za technické komplikace. No, ahoj Vítku, ahoj Helenko, ahoj, já všichni zdravím, všechny naše posluchače, všechny naše čtenáře měli jsme, nebo Helenka měla technické problémy, takže se to pokusíme dohnat co nejrychleji se všemi tématy, takže se hned pustíme do prvního tématu. Já vám přeji krásný, pěkný večer. Starosta Prahy 6, který nechal odstranit sochu maršála Koněva, má problém. Půjde po něm ruská prokuratura, vojenská rozvědka GRU a na cestě je už i mezinárodní zatykač. Ruská federace přijala převratný nový zákon okopírovaný ze Spojených států amerických, který umožňuje stíhat cizince za spáchání trestných činů v zahraničí proti Ruské federaci a následně je v cizině zatknout a soudit před ruskými soudy. Stíhání má čelit téměř celé zastupitelstvo Prahy 6. Rusko navíc připravuje mezinárodní zatykače až na 11 osob. Do konce života se tak už Ondřej Kolář nepodívá do ciziny. Jak je pravděpodobné, VK? To je spíš taková provokativní otázka, že když jsme protizákonně vydali Jevgenie Nikulina do Spojených států, tak stejným metrem vydáme Koláře do Ruska. Já samozřejmě tuším, co odpovíš, ale přece jenom taková trošku lehce provokativní, fabulativní otázka na začátek. Já bych na to odpověděl jenom konstatováním vlastně posledního vývoje události. Mluvčí Kremlu Dmitrij Peskov před 2 hodinami vyzval oficiálně Českou republiku k obnovení pomníku maršála Ivana Koněva, jinak bude Česká republika čelit velmi závažným mezinárodním důsledkům. Tohleto už přechází do otevřené konfrontace mezi Ruskou federací a Českou republikou. Byla to provokace, která byla jednoznačně zorganizována lidmi napojenými na americké ministerstvo zahraničních věcí skrze rodinu Ondřeje Koláře, Petra Koláře. Máme ty informace. Tato provokace měla za cíl vytvořit obrovskou roztržku mezi diplomací České republiky a Ruskou federací a vidíte, že ta roztržka eskaluje do naprosto bizarních a maximálních rozměrů. Já nevěřím tomu, že by v České republice byli na ministerstvu zahraničí s výjimkou, tedy samotného ministra zahraničí, tací diletanti, že by neznali takzvané ruské reálie. Člověk nemusí být rusista, nemusí být odborník na ruské reálie, aby chápal, že tento rok v roce nebo ve výročí 75. výročí vítězství vlastně Sovětského svazu ve velké vlastenecké válce, ve druhé světové válce, že Ruská federace bude velice citlivě reagovat na všechny kroky, které by třeba, řekněme, v jiných letech byly vnímány trošku s odstupem, ale teď je to skutečně velice exaltované výročí, 75. výročí, kdy vlastně se připravují jakoby velké vzpomínkové akce, tak najednou je vyslán tento naprosto barbarský, provokativní signál. Můžeme říct, měsíc a půl před oslavami květnových dnů a bylo to připravené samozřejmě,
My jsme o tom přinesli článek. Víte, že došlo k odstranění onoho pomníku minulý pátek 3. dubna. To znamená, přesně to bylo na výročí nástupu Josefa Stalina k moci v roce 1922. 3. dubna 1922 se Josef Stalin stal generálním tajemníkem ústředního výboru komunistické strany Sovětského svazu, vůbec prvním generálním tajemníkem a stal se vládcem nad celým Sovětským svazem. To znamená, u příležitosti nástupu Josefa Stalina k moci Ondřej Kolář a jeho eskadra zastupitelstvo na Praze 6 provedli tento provokativní krok, který teď eskaluje do mezinárodního konfliktu. Já chci zdůraznit jednu zásadní věc. Naše redakce samozřejmě v minulosti poskytovala informace ruským novinářům i lidem, kteří vlastně se zajímali o situace v České republice ohledně osoby, které vytváří nepřátelské, řekněme, informace, osoby, které jsou nepřátelské vůči Ruské federaci, které podněcují nenávist proti Ruské federaci. To znamená, ruská strana je velmi dobře informována o těchto lidech, mají jejich kompletní seznamy, já jsem o tom přesvědčen. Takže reakce, si myslím, Ruska je v té fázi nebo v té pozici, že může si za tady to skutečně jenom Praha 6. Bylo by velmi snadné tenhle ten konflikt zažehnat a úplně ho urovnat, kdyby k tomu byla politická vůle v Černínském paláci. To znamená na ministerstvu zahraničí České republiky pod vedením Tomáše Petříčka z ČSSD. A pravda je taková, že Ondřej Kolář pouze udělal špinavou práci za někoho jiného. Udělal špinavou práci za ministerstvo zahraničí České republiky, které je plně v jedné kohortě s americkými neokony, s americkou státní mocí, která usiluje o vražení klínu mezi Ruskou federací a zahraniční politiku české vlády. Je to naprosto zjevné, hovoří se o tom i v ruských diplomatických kruzích, že jsou na ministerstvu na zahraničí České republiky síly, jsou tam osoby, které usilují dlouhodobě o vytvoření brutálního konfliktu na rozlomení onoho, řekněme, mostu spolupráce mezi Českou republikou a Ruskou federací. A jako záminka byla nalezená ta achillova pata vzájemných vztahů. Oni zjistili, že jestli na něco Rusové jsou citliví, tak jsou to jejich hrdinové. Hrdinové Sovětského svazu, váleční hrdinové z dob druhé světové války, rovná se jejich pomníky, jejich válečné hroby. Odsekávání a nebo odmontovávání, oni odšroubovali vlastně tu sochu z toho podstavce. Ta fotografie, jak má socha maršála Koněva omotaný ten popruh, ten žlutý popruh z toho jeřábu okolo krku, jak leží ta socha položená na zádech, na trávníku, vyvolala v Rusku v podstatě stav otevřeného válečného konfliktu na mediální úrovni. Rusové by byli schopni teď sednout do tanků a zaútočit na Českou republiku. V odvětě, nemluvím teď o vládě, mluvím o obyčejných Rusech. Jo? Jejich národovectví. Obyčejní Rusové teď v podstatě se dívají na celý český národ, ne samozřejmě všichni, ale řekněme takový ti vlastenci s takovým tím trošku jednodušším uvažováním si řeknou, no jo, Češi. Hodí všechny do jednoho pytle. Jo? Všechny do jednoho pytle. A Češi jsou takový, Češi jsou fašisti. To znamená, tohle to byl záměr, samozřejmě. To byl záměr a ten záměr nevznikl na Praze 6. Ten vznikl na, řekněme, na úrovni o něch takzvaných neokonů, kteří mají vlastní plány se zahraniční politikou České republiky. To znamená, to pochází všechno ze zámoří. Americké ministerstvo zahraničí, pražská americká ambasáda, přímo napojená
na české ministerstvo zahraničí. A teď, kdo to udělá? Kdo udělá tu špinavou práci? No, našli samozřejmě jednoho člověka, Andreje Koláře, z rodiny diplomata Petra Koláře, bývalý velvyslanec v Rusku a v USA. Takže on to udělal. On se k tomu připojil. A Rusové vidí moc dobře, že on je pouze figura nasazená, natažená figura, jenže v téhleté chvíli Rusové jasně ukázali, že kdyby oni dovolili tyto procesy, tak se rozlijou po celé Evropě. Do dalších měst v celé České republice a do dalších měst v dalších zemích východní a střední Evropy. A vznikne stejná vlna protiruských, ale velmi intenzivně protiruských nálad, jako byla v Evropě ve 30. letech minulého století při nástupu nacismu moci. To znamená stejné procesy. No a Rusko ví, že to musí zastavit, musí zablokovat. Proto byl přijatý nový zákon, který zavádí v Rusku takzvanou extrateritorialitu do právního systému Ruské federace. To znamená, Rusko, stejně jako Spojené státy, mají zavedenou extrateritorialitu ve svém zákonodárství na vyjmenované trestné činy terorismu, obchodu s drogami a obchodu se zbraněmi. To jsou vlastně tři oblasti, kde americké právo uplatňuje takzvanou extrateritorialitu, to znamená, vyhrazuje si právo zatýkat cizí státní občany v cizích zemích za to, že provedou jeden z těchto trestných činů, to znamená terorismus nebo obchod se zbraněmi nebo s drogami, vyhrazují si právo tu osobu v cizině zatknout a dovést ji k americkému soudu. To je princip extrateritoriality v právním systému. Tomu samému nyní přistoupila Ruská federace, to znamená, vyhrazuje si právo zatknout cizího státního příslušníka na území cizího státu a dovést ho před ruský soud za porušení nebo za čin, který byl nasměrován proti Ruské federaci, proti ruské bezpečnosti, anebo proti, řekněme, strategickým ruským národním zájmům. Čili vlastně, co udělalo Rusko, je, že okopírovalo ten americký zákon, myslím, že to je zákon trestního řádu 617, odstavec A až F, amerického trestního řádu, a to znamená ty odstavce, které vlastně kotvují takzvanou extrateritorialitu. Rusové to okopírovali vlastně z amerického takzvaného trestního zákonu a implementovali to do ruských vlastně modelů. Dnes vlastně přišla reakce od českého ministerstva zahraničí, které odmítlo v podstatě tu žádost Sergeje Šojgu, ministra obrany, který včera zaslal dopis panu Metnarovi, ministrovi obrany, aby de facto ta socha, odstraněná socha maršála Koněva byla poskytnutá, předána Ruské federaci, a Ruská federace nabídla, že zaplatí vlastně za převoz a transport sochy do Ruska, kde by potom ta socha získala nějaké čestné místo. Rusko samozřejmě ví, jaký čeká osud tu sochu. Ta socha má totiž spočinout v blízké budoucnosti v onom muzeu paměti 20. století. O tom jsme hovořili minulý týden. A prosím vás, to je muzeum, které bude dehonestačně diskreditační s cílem kritizovat sovětský bolševismus, zásahy sovětské armády při potlačování povstání v Maďarsku a tak dále. Zatímto za výstavbou tohoto muzea nebo za zrealizováním stojí pražské hnutí Praha sobě, páni Čižinští, pan Hřib, to znamená, to bude protisovětské, protikomunistické, protibolševické muzeum, kde ta socha bude jako plivátko. Samozřejmě, že Rusové tam vědí,
vědí o tom z mnoha zdrojů, oni ví, že kde má ta soka skončit, oni nejsou hlupáci, mají všechno z první ruky Rusové, takže oni vědí, jaký je osud, nebo jaký má potkat osud tu sochu, nebo ta socha vlastně, co jí čeká. A z tohoto důvodu vlastně oni tu soku chtěli, nebo že by jí poskytli v Rusku teda nějaké důstojné místo. No a česká strana to odmítla. Ministerstvo zahraničí pana Petříčka odpovědělo, že nic se poskytovat nebude, protože ta socha jako patří jako, řekněme, Česku, ale že patří prý městské části Praha 6. Přitom to není pravda. Ta socha nepatří městské části Praha 6. Ta socha patří českému lidu, protože ta socha byla v 80. letech, tehdy byla navržena, zaplacena tehdy federálním fondem takzvaného výtvarného umění, což byl federální orgán a byla zaplacena vlastně ze státních fondů, to znamená, že ta socha je majetkem lidu České republiky, rovná se je majetkem správce, to znamená ministerstva obrany. Rusové mají tady ty informace, my jsme také poskytli tyto informace ruským novinářům, poskytli jsme informace z naší redakce o tom, jaký je vlastně, jak je historický vlastně étos této sochy, kdo je jejím autorem, kdo jí zaplatil, jakým způsobem vlastně byla převáděna majetková práva a tak dále. To znamená, Rusové mají, myslím si, daleko lepší informace o té soše, než někteří úředníci na pražském ministerstvu zahraničí v čele s tím takzvaným ministrem, který tam momentálně funguje a neví, která by je. Takže v téhle věci a tady v té otázce vlastně platí, že Rusko musel překročit k tomu, že zahájilo trestní stíhání Ondřeje Koláře a až na 11 osob se chystají takzvané, nebo oni tomu vlastně říkají extrateritoriální zatykače. Extrateritoriální zatykače v podstatě nejsou mezinárodní zatykače. My jsme to ještě v redakci zjišťovali, jaký je ten rozdíl mezi extrateritoriálním zatykačem a mezinárodním zatykačem. Ten mezinárodní zatykač se řídí mezinárodními dohodami, bylo by to vlastně přes Interpol, ale ten extrateritoriální zatykač je v podstatě ruský zatykač s působností na celý svět. To znamená, je to znovu kopie amerických celosvětových zatykačů. Američané také mají zatykače, jsou zatykače FBI s takzvanou extrateritorialitou, to znamená, ten zatykač FBI je platný ve všech zemích celého světa, když oni vlastně chtějí někoho dostat. A na stejné bázi tohoto zatykače vlastně byl odvezen Evgenij Nikulin přesně před rokem, dámy a pánové. Mimochodem, bylo to na Velký pátek roku 2018 o Velikonocích, to znamená dneska taktéž máme Velký pátek o 2 roky později a přesně před 2 lety byl Evgenij Nikulin krátce po půlnoci, tedy na Velký pátek, odvezen v soukromém tryskáči Gulfstream z Prahy do Spojených států. Takže přesně dneska je to 2 roky. A Rusové v podstatě by uplatnili to samé. To znamená, pokud oni budou chtít dostat Ondřeje Koláře do Ruska, oni ho dostanou. Oni ho zatknou někde v Praze, agenti GRU ho hodí do dodávky, hodí mu černý pytel na hlavu, odvezou ho a oni ho zkrátka dostanou. To není problém pro ruskou rozvědku, samozřejmě. Problém je někde jinde, že Rusko si toto nechává v podstatě až jako na poslední fázi. Úplně až na konci. Protože pokud by k tomuto Rusko přikročilo, znamenalo by to naprosté zbourání všech diplomatických vztahů mezi Moskvou a Prahou a Rusové to nechtějí dohnat do takového extrému až plně do konce. Ale pokud je k tomu česká strana dožene svými kroky a výroky ministerstva zahraničí, tak k tomu dojde. Protože proč? 75. výročí vítězství nad fašismem je
právě v dnešní době, v době koronavirové krize, která se vlastně rozvíjí i v Rusku teď v posledních dnech, je hlavním úsečním bodem de facto ruského vlastenectví. Všichni se teď upínají k těm oslavám, všichni se upínají k oněm tradicím a kdokoliv teď se dotkne nebo nějakým způsobem vyšle provokační signál proti ruským obětem, které byly položeny při osvobozování Evropy, tak de facto tím na mediální úrovni i na politické úrovni vyhlásí válku Rusku. A vidíte, že ta odezva Ruska je skutečně na úrovni války. Zatím tedy naštěstí jenom té diplomatické, té mediální, té retorické. Ale my přece víme, že Kolářova rodina je proamerická. Ať už otec, jaký je otec, takový je syn, to by ani nikoho nepřekvapilo. Ale měla by nás vyděsit ta nulová aktivita české vlády a českých odpovědných ministerstev. Ať už je to ministerstvo kultury, které nekonalo a nevyhlásilo sochu maršála Koněva za historickou památku, tedy za kulturní památku. Protože kdyby byla ta socha vyhlášena za kulturní památku, tak ta socha by nesměla být odstraněna. Zákon to zakazuje, když je to chráněná památka, kulturní nesmí být odstraněna. To znamená, bylo by tomu zabráněno. Ale ministr kultury to odmítl. Minulý rok na podzim tam byla ta iniciativa vyhlášení té sochy památkou a víte, bylo to i v médiích, že ministerstvo kultury to zamítlo, že ta socha nemá žádné jako historické kvality a bylo to zamítlo. To znamená, ministerstvo kultury nekonalo. Ministerstvo zahraničí pana Petříčka už vůbec nekoná, to de facto kryje kroky Ondřeje Koláře, které dělá. Nereaguje ani úřad vlády. Úřad vlády hraje mrtvého brouka. Oni říkají, čím více koronavirové krize, tím lépe, aspoň se odvádí pozornost od podstatných problémů, jako například od brutálně se zhoršujících vztahů zahraniční politiky mezi Českou republikou a Ruskem, která skutečně může vést až opravdu velmi vyostřeným závěrům, jako je například zastavení veškerých dodávek plynu České republice. Zablokování. To znamená, okamžitě by o desítky procent vzrostly ceny plynu pro celou Českou republiku. Rusové mají mnoho nástrojů, jakým způsobem můžou dostat českou ekonomiku do kolen přes své smluvní partnery. Nezapomínejte, že Rusko je velice citlivé na veškeré formy útoku, na jejich oběti, hrdiny, kteří padli při osvobozování Evropy v boji proti nacistům. A tohleto, co předvádí jak česká reprezentace, ta nejvyšší politická, tak i řekněme oni jednotliví starostové v různých městských částech Prahy. To není jenom Praha 6. To jsou i Řeporie a jistý Pavel Novotný a další. To je mnohem více tady těch starostů, kteří v podstatě dělají na objednávku tyto provokační akce proti Rusku. A problém je v tom, že když politická reprezentace České republiky nekoná, bude konat ruská prokuratura a ruská tajná služba. To znamená, že já opravdu se na tohleto dívám jako na něco, kdy teď vidíte v přímém přenosu, kam může být politika dovedena ve chvíli, kdy u moci jsou lidé, kteří jsou plně v žoldu cizí moci. To znamená americké zahraniční politiky, která přímo z telefonu řídí jednotlivé kroky českých ministerstv. Existuje dokonce i organizace, která přímo školí a úkoluje a proškoluje české soudce. Je to americká neziskovka. Nátlaková organizace zřízená americkou CIA se sídlem v Praze. Ta organizace se jmenuje Cély, psáno. To je škola.
školící organizace, která říká soudcům, jakým způsobem mají rozhodovat různé kauzy ve věcích korupce, ve věcích střetu zájmů, v různých věcech, v různých oblastech. To znamená, je to organizace, která školí české soudce. Dokonce i policisty a státní zástupce mimochodem. Jo, ano, přesně tak. To je přesně ono. To znamená, že to je přímo, můžeme tomu říkat, infiltrace americké státní moci do výkonných státních, legislativních a bezpečnostních struktur České republiky. My jsme seznámili samozřejmě ruské novináře s těmito skutečnostmi, to znamená, předpokládám, že i ruská diplomacie zná tady ty informace, potřebuje k tomu žádné informace z článku z Aeronetu nebo takhle, a oni to ví moc dobře, daleko lépe než my, které organizace jsou, nebo které prorůstají do, řekněme, české politiky a do české justice a do českých výkonných exekutivních orgánů státní moci. Vidí to moc dobře. Problém je v tom, že nejsou kádry, jak říká Valery Pjakin, v politice, na politické úrovni, které by chtěly něco s tímto prorůstáním americké státní moci něco udělat. A samozřejmě víme o těch politicích, kde se nacházejí, kteří by byli k tomu ochotní. Jsou to všechno politici, kteří jsou z mimo parlamentních stran. A problém je v tom, že není společenský zájem, není společenská objednávka, která by chtěla prosadit národovecké politiky do nejvyšší politiky v České republice. Takzvané národovce. Podívejte se, do značné míry to nejlépe vykresluje událost, která se stala 7. dubna, teď před třemi dny, když poslanecké sněmovně v Praze bylo jednání vlastně poslanecké sněmovny, že jo, probíhala schůze a připravoval se plán schůze. Na té schůzi se při prvním hlasování rozhodovalo vlastně o jednotlivých programech schůze, druhé tam byly nějaké pozměňovací návrhy. A od třetího hlasování se začalo hlasovat o jednotlivých návrzích. My jsme byli do redakce upozorněni, aby jsme se podívali, co se stalo, co se odehrávalo nebo začalo odehrávat vlastně na začátku té schůze. Samozřejmě budeme teď mluvit o SPD. Já proto jako také nemám vysvětlení, nevím, co se tam stalo, ale došlo k tomu. Při zahájení schůze byli poslanci pan Radim Fiala a Tomio Okamura přihlášeni normálně a hlasovali pro schválení prvního bodu schůze, kterým bylo potvrzováno, že stále trvá takzvaný nouzový stav a že sněmovna je v nouzovém stavu, to znamená, že může jako hlasovat a prodlužovat schůzi a tak dále, to znamená procedura. Takže hlasoval. Potom bylo druhé hlasování, které bylo rámcové, kde taktéž hlasovali, to znamená zúčastnili se hlasování, ale o to nejde. Jakmile přišlo třetí hlasování, které už bylo o jednotlivých pozměňovacích návrzích a návrzí na projednávání v rámci schůze, tak se oba dva tito poslanci odhlásili, ale pozor, odhlásili se způsobem tak, že nechali své hlasovací kartičky zasunutá v zařízení. To znamená, nechali karty zasunuté a odešli pryč. Odešli někam do kuloáru, to je jednoka. A v zápětí poté, to je důležité, pan Václav Klaus mladší přednesl návrh, kterým zařadil a nechal, bylo potom o tom hlasováno v bodě číslo 7, hlasování číslo 7, o několik minut později, jenom o pár minut později, že navrhuje, aby Česká republika jednostranně vypověděla Lisabonskou smlouvu, aby odstoupila od Lisabonské smlouvy. Pro tento návrh hlasovali všichni poslanci SPD, dokonce i jeden poslanec hnutí ANO, pan
Patrik Nacher. Nacher. Ano, Patrik Nacher, takže to ten hlasoval. Taky minulý rok rozhovoru. No, takže, no. Takže ten také hlasoval pro tento návrh. No, ale kde je tam vlastně problém? Problém je tam v tom, že při těchto hlasováních, když tyto dva poslanci, Tomio Okamura a Fiala, si při takhle důležitých vlastně událostech nechají zasunuté své hlasovací karty v zařízení a odejdou, tak potom na těch svodkách, na těch výjezdech je při těch hlasování napsáno, zdrželi se hlasování. Když tam necháte totiž zasunuté v těch hlasovacích zařízeních ty kartičky poslanecky, tak při těch hlasováních vám to nakonec vyjede, jako že jste se zdrželi, protože jste nezmáčkli žádné tlačítko. To znamená, zdržel se. Jo? Oni byli pryč. A potom zhruba, když bylo hlasování číslo 8 nebo 9, teď nevím, tak se omluvili. Mají tam očko, pan Okamura a pan Fiala. To znamená, zahájení schůze, první a druhé hlasování byly přítomni. Potom někam odešli, nechali zasunuté karty v hlasovacích zařízení a když bylo 8. hlasování nebo 9., teď už nevím, teď mě neberte za slovo, to si můžete věc, ve svodce, já jsem se na to díval, tak byli omluveni. To znamená, z nějakého důvodu prostě odešli a potom se omluvili. Ale o co jde, proč o tom vlastně mluvím, jestli to je podstatné nebo to není podstatné, to už je úplně jedno. Jde o to, že tohle to potom vysílá signál těm voličům a vysílá to signál, který je potom interpretovaný tak, že tito dva poslanci věděli, o čem se bude hlasovat, protože o co jde. Pan Václav Klaus mladší totiž o tom svém plánu hovořil před začátkem schůze v kuloáru a chodil mezi lidma a ptal se, kdo bude hlasovat a bude zvedat ruku pro jeho návrh. Takzvaně sondoval podporu pro svůj návrh. Jo, mezi lidma, než začala schůze. No a k čemu došlo? Jakmile začala schůze, tak pan Okamura a pan Fiala si přihlásili na schůzi, hlasovali o procedurách první a druhé hlasování, ale potom odešli. A následně se odhlásil. To znamená, aby nemuseli zvednout ruku při hlasování číslo 7, kdy se hlasovalo o návrhu Václava Klause mladšího pro zařazení návrhu na projednání odstoupení České republiky od Lisabonské smlouvy. Chápete? To je průser. Mediál. My teď tady se vůbec nebavíme o tom, jestli opravdu měli něco strašně důležitého, jo, že museli najednou, prostě hlasovali v prvním hlasování, v druhém a najednou museli odejít, nechali zasunuté karty v boxech a potom se omluvili a karty vytáhli, když bylo 8. hlasování nebo 9., ale zkrátka všechno to vypadá, jako kdyby odešli kvůli tomu, aby nemuseli hlasovat během hlasování pro návrh Václava Klause mladšího o vypovězení Lisabonské smlouvy. Přičemž všichni ostatní poslanci SPD, a za to jim patří dík, hlasovali pro návrh. Jo, to je správně. Víte, signál, jaký to teď vysílá třeba na Tomia Okamuru nebo na Radima Fialu, je ten, dostali jsme to do redakce hned od několika lidí. Pane VK, víte o tom, že pan Okamura Fiala se odhlásili kvůli tomu, že pan Klaus před začátkem schůze zjišťoval podporu, kdo mu zvedne ruku pro jeho návrh na jednostranné odstoupení od Lisabonské smlouvy. Víte, že oni se nezúčastnili kvůli tomu, aby nemuseli zvedat ruku. Víte o tom? No, tak já jsem to prověřil a na těch výjezdech to tak fakt je. To také je. Jako, já jsem o tom ani jako nepsal článek, mně už to připadá jako trapný, ale třeba to byl nějaký skutečně jako strašně důležitý důvod, proč se museli odhlásit, já nevím. Mě teď neberte za slovo, ale ten signál, ten mediální signál, jaký to vysílá, je strašný. Naprosto strašný.
Kdyby tam nebyly od začátku té schůze, tak je to košer. Já řeknu, je to košer, dobře, kdyby tam nebyli celý den, tak prostě měli nějaké jednání, byli na kraji, nebo někde, já nevím, měli někdo nějaké jednání, by se omluvili třeba na začátku schůze, by se omluvili na začátku schůze, omluveno hned od začátku, ale ne. Oni tam byli, první hlasování, o minutu později druhé hlasování a o další dvě minuty později už tam neseděli. Je tam očko, byli pryč, byli pryč, byli pryč, byli pryč a při osmém už mají omluveno a vytažená karta. Takže proč o tady tom mluvím? No mluvím o tom, že tohle je přesně ukázka toho, co se děje, když nejsou kádry v politice, o které byste se mohli opřít, kteří by měli jasně deklarované pozice. Já nevím, jestli je jako těžké zvednout ruku pro něco, co třeba někomu by bylo proti někomu nebo proti něčemu. Je to možné, že někomu prostě takhle jako vadí, ale víte, lidi si to potom zjistí, lidi si to přebírají potom mezi sebou a když je to tak důležitá věc, tak a ještě ke všemu tam pan Klaus mladší schání před začátkem schůze podporu v kuloárech a ptá se lidí, jako kdo by jako tam hlasoval pro jeho návrh, kdo zvedne ruku. Takže někoho to asi vyděsí, někoho to vyděsilo a řekl si, jak já se zachovám, že Klaus tady schání podporu pro vyjádření podpory pro odstoupení od Lisabonu. Já teď co teď budu dělat, že jo? Zvednu ruku pro a teď co? Jo, chápete? To znamená, že někdo má nějaké, může mít třeba nějaké zájmy, které ukazují, že kdyby například někdo zvedl ruku pro, tak by třeba se už nestal seriózním partnerem třeba v budoucnu, po příštích volbách, pro někoho důvěryhodným partnerem. Protože dámy a pánové, volby se blíží příští rok, 2021 jsou znovu volby do poslanecké sněmovny. Někdo třeba už myslí dopředu na přední kolečka. Protože pokud by dneska někdo třeba zvedl ruku pro vypovědění nebo vypovězení Lisabonu, tak by to třeba někdo si pamatoval a někdo by to někomu třeba v budoucnu předhodil před oči a před nos a řekl by, jak vy chcete třeba vytvořit koalici s Andrejem Babišem, když vy jste minulý rok počátkem dubna hlasovali pro odstoupení od Lisabonské smlouvy, která se stala základním pilířem evropského práva po takzvané reformě. To znamená, těžko by se to vysvětlovalo potom tomu proevropskému koaličnímu partnerovi budoucnu. To znamená, je mnoho důvodů, proč někdo jde na zahájení schůze poslanecké sněmovny, hlasuje v prvním hlasování, hlasuje v druhém hlasování a potom se zvedne ze svého místa, nechá zasunutou kartu a jde někam do bufetu, do kuloáru, aby nemusel za pár minut později zvednout ruku anebo nezvednout ruku během toho, když se hlasuje o Klausově návrhu o odstoupení od Lisabonské smlouvy. Protože, přiznejme si otevřeně, Klausova trikolora je konkurentem SPD. Ale neměla by se, myslím si, taková ta ideová, ideologická stopa stávat nástrojem jakýchsi kroků, které vedou k nehlasování a k nevyjádření, jestliže ten návrh předloží někdo z konkurenční opoziční strany. To si myslím, že je velice krátkozraké a i kdyby ten symbol tam byl vyslán, stejně to neprošlo samozřejmě, jo, to hlasování bylo zamítnuto, to je naprosto logické, ale ten signál, který to vyšle, když dva nejvyšší představitelé SPD, předseda, místopředseda, těsně před hlasováním o Klausově návrhu odejdou ze sněmovny a nechají zasunuté hlasovací karty v zařízeních, tak to vysílá strašlivý signál, strašlivý.
A já jsem se dal předsevzetí, že už nebudu vlastně vůbec na tady ty věci upozorňovat, protože je toho tolik, aby zase někdo neříkal, že někoho poškozuju, ale tohleto znovu jako se nedá přejít nějakým mlčením, když lidé se na to tají a pořád znamenat, když se konečně hlasuje o Lisabonu, tak dva předáci SPD se nezúčastní. Jo, odejdou ze sálu. Je to jenom potvrzení onoho Pěkinovského, nejsou kádry. Nejsou kádry ochotné zkrátka hlasovat a prohlasovávat věci, které jsou někomu nepříjemné nebo někomu se nehodí do plánů budoucích, protože já to rozumím a chápu, že aby někdo mohl se podílet na moci, tak musí mít nějakého koaličního partnera, musí mít nějaký kompromis a z tohohle toho jakoby vyplývá, že jedním z těch kompromisů je setrvání v Evropské unii. Každému jasné, že podpora pro jednostranné vypovězení Lisabonu by znamenalo de facto vypovězení členství v Evropské unii. I když Václav Klaus prohlásil, že to nemá s nic společného, že vypovězení Lisabonu by znamenalo de facto setrvání na Maastrichtu, respektive na smlouvě z NIS, abychom byli přesnější, ta totiž následovala po Maastrichtu, a to znamená, bylo by to setrvání v rámci smlouvy z NIS, přičemž by nebyla reflektována Lisabonská smlouva, ale v praxi, prosím vás, v praxi by to znamenalo konec členství v EU, protože ten Lisabon ukotvuje práva a hlavně povinnosti. A nikdo by neakceptoval členství země, která by, nebo členství země v EU, která by neakceptovala Lisabon. To je, to by vedlo vlastně k vyloučení té země z Evropské unie. Jo? To znamená, mě to trochu překvapilo, to byl návrh od Václava Klause, opravdu velice, velice, řekl bych, zatím jako nejodvážnější, který jako se objevil vůbec v poslanecké sněmovně. Zaútočit na Lisabon znamená zaútočit na samotnou Evropskou unii. A já nevěřím, že by Václav Klaus nevěděl, co dělá. To znamená, že tímhletím vyslal signál, že jde a půjde po krku Lisabonu. A samozřejmě může to být kalkul. Jo? Může to být kalkul znovu na voliče. To si musíme jako říct, to riziko vždycky hrozí. A po volbách to třeba bude úplně jinak, ale každopádně tímhletím se Trikolora jakoby nějakým způsobem posunula opravdu mezi velmi tvrdou alternativu. A může to být účelové. No, může to být účelovka, ale znovu ono kádrové ukotvení dneska vlastně u těch politiků je takové, že se bojí de facto vyjadřovat některým věcem. No a jestliže je to takto nastavené, tak je jasné, že se potom nemůžete divit, že Rusové přistupují k tomu, že začínají uplatňovat extrateritoriální politiky na své zájmy v České republice. Protože české ministerstvo zahraničí a česká zahraniční diplomacie a vnitřní systémy řízení v České republice neudělají nic ani krok proti provokacím a proti ničení a likvidování pomníků hrdinu Sovětského svazu a maršálu Sovětského svazu, kteří stělesňují vlastně maršály, kteří osvobodili jednu z evropských zemí. To znamená, Rusové k tomu nebudou přihlížet, nebo nebudou tomu přihlížet tak, že Češi si dělají, co chtějí a my to budeme přehlížet. Ne, oni nemohou. Protože 75. výročí vítězství nad fašismem a právě v době koronavirové krize budou velice citliví na jakékoliv projevy tady těch provokací. Na ruské televizi mimochodem celou dobu přenášely ty záběry, nevím, kdo je pořídil, Česká televize, ale pořád to točili na ruské televizi předevčírem a včera. Ten záběr, jak tam ten kameník
po odstranění vlastně, nebo nevím, jestli to bylo z toho, přímo z toho pomníku, nebo ten sokol, jak je dole pod tím pomníkem, jak tam byly ty nápisy o Koněvovi, to znamená, že Ivan Stěpanovič Koněv a jeho datum narození, jak tam tím dlátem kamenickým a tím kladivem, jak tam odsekává ten jeho, to jeho jméno. Jo? Jak tam odsekává z toho soklu toho jeho jméno. To bylo neustále vysíláno na ruské televizi a ta nenávist, která potom vypukla, ten útok na české velvyslanectví, to je reakce Rusů, těch vlastenců. Když televize jim pořád ukazuje, jak tam ten kameník v té Praze, jak tam odsekává jméno hrdiny Sovětského svazu a osvoboditele Prahy. Já vám řeknu, ti Lemplové na ministerstvu zahraničí v Praze, by všichni měli být okamžitě vyhozeni. Protože to je neschopnost. Oni vědí, kam vedou politiku České republiky. Vedou ji do otevřené války s Ruskou federací na všech prioritách řízení, kromě té šesté. Rusům nebude stát za to, aby rozpoutali válku proti České republice, mají na háku, ale na všech ostatních prioritách vyhlásí České republice válku. Úplně na všech prioritách. To znamená, že kdo to zase odnese? No, odnese to obyčejný český občan. A k čemu to povede? No k užšímu a tušímu přimknutí k americkým bratřím, kteří hned nastartují a řeknou, to je dobře, že vám Rusové zastaví ten plyn, pojďte kupovat náš americký skapalněný plyn. No, který je, já nevím, kolikrát, třikrát, čtyřikrát dražší než ten ruský. Pojďte, udělejte to jako Ukrajinci, pojďte nakupovat náš předražený zemní plyn, ve kterých má akcie Joe Biden, že ten velký akcionář té společnosti těžební v Texasu, která vlastně těží ten břidlicový plyn. On tam má podíl rodina, že jo, rodinka Joe Biden, jeho syn a tak dále, oni podnikají vlastně tady v tom frackingu, v tom plynovém biznesu, takže de facto byste spalovali plyn, který vlastně jde do kapsy Joe Bidenovi, novému demokratickému kandidátovi na prezidenta, který bude kandidovat proti Donaldu Trumpovi, už je to rozhodnuté, protože Bernie Sanders odstoupil z onoho nominačního nebo z toho kandidátského maratonu, takže Joe Biden to má v kapse, takzvaně kandidaturu za demokrat. Takže to vlastně všechno, jako to jde dohromady, je v tom politika, no a Američané přesně vědí, na kterou strunu mají v Česku zahrát, aby takzvaně rozladili a rozbili vztahy mezi Prahou a mezi Moskvou. A co musíme ještě k tomu říct, je, že ani Pražský hrad proti tomu nedělá nic moc. Jo, tam sice bylo vyjádření pana Ovčáčka, to je dobře, že tam bylo, ale jako, že to není tolik. Jako, to, je to jenom jako konstatování, že to nestačí samo o sobě. Musí být úplně jiné kroky a daleko odvážnější kroky, jako například pozvání ruského prezidenta na státní návštěvu na Pražský hrad. Například ke zlepšení vztahu. A nevšiml jsem si, že by měl Miloš Zeman takovou odvahu, takovou návštěvu udělat. To znamená, znovu platí, nejsou kádry. A víte, oni to vědí samozřejmě. Oni to vědí, že jsou některé věci, které Miloš Zeman neudělá, protože by byly takzvaně moc. Nechce v Praze, kde zvítězila prosudecká hnutí, takzvaně moc dělat velké vlny. A je to z logického důvodu, protože Miloš Zeman má velice, už řekněme trošku, ne tak silné, pevné zdraví. To znamená, je v druhém mandátu a druhém volebním období a asi, jestli jste viděli Miloše Zemana v poslední době, tak víte, že, jako, že už není úplně v té perfektní kondici, jako byl před několika lety, takže nechce jít do těch střetů a nechce zase slyšet a
nebo vidět tu obrovskou kanonádu a nechce tu kampaň proti sobě, když by se ukázalo, že třeba pozve ruského prezidenta na státní návštěvu. To by asi byl ten hlavní signál. Zkrátka, nejsou ty potřebné kádry, řekněme mladší kádry, které by prostě dokázaly prosazovat tu národní politiku v rámci té nejvyšší politiky v České republice. Důsledkem jsou pouze krize a konflikty. Proto z tohoto důvodu já se obávám, že ta situace bude nadále eskalovat a taková koronavirová krize může být jenom jednou z mála krizí, která nás tento rok ještě čeká. Nedej bože, jaká krize přijde ve chvíli, kdy se ukáže, že tyto americké elity, onen střed, tento rozpor, tento konflikt mezi českou zahraniční politikou a Ruskem chtějí úplně dohnat do extrém. Co ještě z toho může nakonec se vyvinout? Nechci ani domýšlet. Takže takhle bych to ukončil, předal bych ti slovo, Vítku, a pustíme se do dalšího tématu. Ještě máme dost času, pustíme se do dalšího tématu. Britský ministr zdravotnictví uvádí do realizace plán Billa Gatese. Občané budou pouštění z karantény jen na základě certifikátu, že prošli nemocí, anebo že jsou očkovaní. To druhé je v nedohlednu. A pan Roman Prnula to už přiznal. Čína celou dobu lhala o číslech nakažených. Aeronet o tom psal před 2 měsíci. Promoření české společnosti zabere 2 až 3 roky. Vakcína bude nejdříve za rok. A nikdo ani nechce říct, jestli vůbec nějaká imunita bude fungovat. Vystoupení britského ministra zdravotnictví odhalilo, že oni nemají naprosto ani páru o tom, co je ten virus vlastně zač, jakou má mechaniku a parametry. Podle všeho ani neví, jestli lidé mají nebo nemají po prodělání nemoci zaručeně a 100% imunitu. S tou imunitou a promořováním to ovšem je velmi nejisté, protože výzkumníci ze Šanghaje totiž publikovali alarmující závěry z výzkumu, že celá třetina uzdravených osob po prodělání nemoci COVID-19 má minimální a v některých případech dokonce nulové objemy vytvořených imunitních protilátek. Tito lidé tak ani po prodělání nemoci nezískají žádnou imunitu a mohou během několika hodin po propuštění z nemocnice znovu onemocnět a znovu velký otazník teď visí nejen nad léky proti této nemoci, ale i nad vakcínami, které až pro třetinu populace nebudou fungovat. Stane se to záminkou globalistů pro konec svobody pohybu osob a cestování po celé planetě a pro rozdělení světa do oddělených klastrů, takzvaných podle vize New World Order a ságy The Hunger Games. Z výzkumu tedy vyplývá, že jakákoliv vakcinace je vlastně v podstatě úplně zbytečná, protože nikdo neví, jakým způsobem to bude fungovat. Je tady tedy teze o promořování společnosti místo tedy vakcinace. Vakcina samozřejmě farmaceutické firmy a tak dále, to nemusíme rozvádět, čili ty vakcíny v podstatě by ani neměly velká smysl. Ono jde o to, že v první řadě, aby vůbec bylo možné vyrobit nějakou vakcinu, tak je třeba, aby epidemiologové a laboratoře vůbec věděli a znali, jaká je mechanika toho samotného viru, aby ho poznali. To znamená, jak funguje, jak se chová, jak se množí. A teprve na základě těchto znalostí a parametrů je možné začít vlastně vymýšlet a vyrábět nějaké vakcíny. Nicméně z těch prvních testů nebo těch prvních poznatků se ukazuje, nebo z toho prvního výzkumu z Šanghaje, že až třetina, v podstatě třetina takzvaně uzdravených lidí je po několika dnech nebo týdnech vlastně znovu diagnostikována, že jsou znovu takzvaně pozitivní. Znamená znovu ta nemoc se jim vrátila. Já jsem dneska četl článek, kde vlastně lékaři v jakési obrané reakci, mediální obrané reakci, tohle to omlouvají tím, že třeba se nejedná o znovu nákazu, ale o znovu propuknutí. To znamená,
to už je takzvané točení se v kruhu, kdy lékaři už se snaží jakoby uklidnit tu veřejnost a nějakým způsobem jako najít vysvětlení pro něco, o čem vůbec netuší, jak funguje. To znamená, oni teď mají novou teorii, že ten virus zůstává v těle i po vyléčení a za nějakých podmínek se znovu namnoží a když se provede test té osoby, tak ta osoba znovu je identifikována jako pozitivně testovaná. Ale že prý to není znovu nákaza, ale je to prostě jakoby znovu naskočení té nemoci, která už jednou byla vyléčena, což ale jako spochybňuje zase druhá skupina lékařů, kteří říkají, že to je naprostý nesmysl, protože člověk buď je vyléčen z nemoci, to znamená vytvoří se proti nebo imunitní látky, anebo není vyléčen. A pokud není vyléčen, tak nemoc trvá. Nemoc nemůže se schovat, nebo řekne si tak, já teď přestanu působit, už mě to nebaví, dám si oddech na měsíc a za měsíc začnu znova způsobovat horečky a dýchací potíže. Tak to je nesmysl samozřejmě. Jenže přesně takhle to lékaři teď se snaží vysvětlit. To je samozřejmě zoufalství. To je projev, konec konců vidíte, že oni de facto vaří z vody a to z toho důvodu, že naprosto netuší, odkud ten virus vlastně pochází. Naprosto netuší. A taková ta souvislost, která my se ještě dneska asi zřejmě dostaneme, já ale nevím, jestli se k tomu dostaneme, jestli nejdeme jako pospátku v časové ose v těch tématech, ale já to spíš radši nakousnu pro jistotu a to vlastně jsou některé signály a informace, které přicházejí z nemocnic. Z nemocnic ve Spojených státech, z nemocnic tady v Německu, z nemocnic v Itálii, z nemocnic z různých zemí. Média neustále říkají, že je obrovská krize. Kolik tisíců a tisíců nových případů je zaregistrováno. A tady v Německu hlásí média, jak jsou prostě, jak kolabují nemocnice. Ale problém je v tom, že ono to tak není úplně pravda. Protože v mnoha nemocnicích to vypadá tak, že tam není vůbec nikdo. Ty nemocnice jsou úplně prázdné. A v tom posledním článku na Aeronetu vidíte tam nahoře z Berlína, jak to prostě vypadá v Berlíně. A to je jakoby jenom jakoby nějaký jako nástřel toho, kam by to všechno mohlo směřovat. To znamená, ona nemocnice v Berlíně, která vlastně spadá pod charitu, tak de facto je vyčleněná v Berlíně, jakože se má starat o takzvané vlastně první kontakty nakažených pacientů. To znamená, oni tam mají přijít, oni se mají nechat otestovat, má tam být teda jako klinika v rámci teda onoho infekčního oddělení. Má tam být prostě, mají tam být stovky, respektive tisíce lidí. A to video onoho blogera Billyho Sixe vlastně ukazuje, že tam není vůbec nikdo. No tak, kdyby tam bylo málo lidí, tak by to aspoň bylo málo lidí, ale tam není vlastně vůbec nikdo v té nemocnici. Nejsou tam slyšet lidé, kteří kašlejí, nejsou tam venku, nejsou uvnitř, není tam schon z toho zdravotního personálu, jako třeba vidíme naopak v těch čínských nemocnicích. V tom Wuhanu ty záběry vlastně těch amatérských videí, tam je to vidět, jak je tam narvané kolika lidma, ale tady na tom videu z Berlína se zkrátka ukazuje, že tam není vůbec nikdo. A tyhle ty informace se najednou objevují na serverech alternativy. Objevují se i informace z Itálie, že jsou tam plně prázdné nemocnice. Otázka teď je, nemluvíme teď o těch lidech, kteří mají takzvaně hladký průběh, to znamená marodí doma. Jo? O těch lidech se nebaví. Bavíme se o těch tisících mrtvých, kteří umírají v kritických stavech, že potřebují plicní ventilace, to znamená, jsou v kritických stavech, jsou v nemocnicích, mělo by to být přeplněné, ty nemocnice. A podívejte se, není tam nikdo, je to prázdné. To znamená, tohleto vyvolává spekulace,
že nikoliv ta nemoc samotná, která zcela jednoznačně probíhá, protože ti lidé opravdu jako mají tu nemoc a jsou i videa na YouTube těch nemocných lidí a to popisují a dokonce natáčí svoji nemocnost. To mi připadá trochu jako už jako zvrácené, zvrhlé, no, ta prostě chrchlá tohleto a ani nemůže dýchat a je tam na kapačkách a on sám sebe natáčí, kdyby náhodou umřel, aby to všichni viděli, jak to probíhá od začátku do konce. Ale o tom jako nejsou nějaké spory. Spory jsou o počtu těch mrtvých. Protože se ukazuje, že právě z toho videa, které uniklo dneska, respektive už včera, ale evropského času, až dneska v New Yorku, kde uniklo video. Velmi zajímavé. To video bylo natočené z dronu nad Hartovým ostrovem, nebo Hart Island v New Yorku. A bylo tam zobrazeno, je tam zachyceno, jakým způsobem tam pracovníci v bílých kombinézách ukládají do vybagrovaného příkopu stovky, no podle amerických médií, údajně už přes několik tisíc rakví, které vlastně jsou tam přiváženy a jsou tam zahrabávány do toho příkopu. To jako je samo o sobě video velice děsivé. Ale co je důležité? My jsme dostali do redakce reakci od našeho čtenáře. On nám napsal jméno, ale já jsem to do článku radši nedával, aby neměl nějaké problémy, protože kdo čte Aeronet, ten dostane nálepku nějakého prostě člověka pro ruského a tak dále, takže ale jsme za to rádi, takže nás čtou i lidé z pohřebních ústavů. To nás překvapuje, kdo všechno nás čte, ale za co chci poděkovat. Pán pracuje skoro 20 let, napsal, že pracuje vlastně v pohřebnictví a napsal nám, že viděl tady to video, aby jsme se na něj podívali, že ho tam zaujala jedna věc, která mu připadá nesmyslná. A ta nesmyslnost spočívá v tom, že právě na tom videu z toho Hartova ostrova v New Yorku je zachyceno, jak tam dva pracovníci z toho nakladače perou do ruky tu stlučenou dřevěnou rakev s tou jednou obětí, která teda má být uvnitř té rakve. A zvedají způsobem, který vlastně nebere vůbec, nebo který nedává naprosto smysl z pohledu člověka, který prakticky 20 let pracuje v pohřebnictví a pohřební ústav. Jde o to, že když umře člověk, má nějakou hmotnost. A když se řekne jako mrtvá hmotnost nebo mrtvá váha, tak možná jste někde slyšeli takové, se to říká, že když člověk umře, je mnohem těžší, než když žije. Jo? Než když žije. A to je jenom odbočka. Jde o to, nebo v podstatě, odkud vlastně pochází tohle. Když člověk žije, když vás někdo vezme, jo, třeba ležíte někde nějakým prkně, ale jste živej, tak de facto vám fungují svaly. A tím, že vám fungují svaly, tak vy přenášíte váhu v takzvaným vlastně balancujete, to znamená, abyste nespadli, pohybujete se a to živé tělo de facto má vlastně de facto jakoby nižší váhu pro nesení, i když jako z fyzikálního hlediska to nedává smysl, protože by se řeklo, že přece tělo je pořád stejné, ať už je mrtvé nebo je živé, ale v praxi je to trochu jinak, že vlastně se přenáší váha z jednoho konce na druhý a ulehčuje se jednomu, druhému a tak dále, jak tělo vlastně se pohybuje kvůli tomu, že vlastně je živé a má svaly a svaly vlastně koordinují svůj balanc. Jo? Takže to si můžete vlastně zkusit i někdy doma, že někoho zvednete a on se posune a najednou cítíte, že je lehčí, ale druhá strana najednou cítí, že je těžší. Jo? No, ale to jsou v podstatě jenom takové ty věmy a dojmy. Ale když je člověk mrtvý, tak v podstatě ta váha je stabilní. A je to úplně stejné, jako kdybyste měli naloženo 100, 110, 120 nebo i více kilogramů cementu. Nebo čehokoliv. Přes metrák. A
když leží dospělý člověk, když by to byl Evropan, který má nějakých 80 kilo nebo 90 kilo, Američané jsou mnohem obeznější v průměru, i ženy mimochodem. Tam můžete hovořit o tom, že třeba ta rakev i s tou rakví může mít 140-150 kilo, úplně jednoduše. Tak ve dvou lidech to buď vůbec neuzvednete, tu rakev. Ve dvou lidech, každý kon, neuzvednete. Musíte to dát na vozy. To znamená na vozy, na pohřební vozy. Neuzvednete. A pokud to má okolo toho metráku, to znamená na každý konec, ty rakve 50 kilo, 50 kilo, půl na půl, tak to zvednete, to je pravda, ale je to tak obrovsky těžké, že vlastně musíte to zvedat z podřepu, zapříčíte se, zaklíníte se a potom to takzvaným presem to vytáhnete do úrovně pasu. Jo? A nesete to a potom to pokládáte na zem, tu rakev znovu pomocí dřepu. To znamená, musíte mít stále zpevněná záda, bederní páteř, pořád rovně a pomalu si dřepáte dolů a tu obrovskou metrákovou rakev pokládáte na zem, aniž byste ohnuli záda. Ono je to logické. Samozřejmě, pokud jste někdy skládali pytle cementem a tak dále, tak víte, o co se jedná. Problém je v tom, že obyčejným lidem tohleto nedojde při sledování těchto videozáznamů. Jo, to vám nedojde. To skutečně dojde jenom člověku, který se tím živí, to znamená lidem z pohřební služby. Proto jsme za ten e-mail strašně moc rádi, že náš čtenář si toho všiml, že nám o tom napsal. Protože na tom videu je vidět, jak ti dva chlapíci si to vezmou, on se vohne, v pohodě se narovná, vezme tu rakev, narovná se, přenesou tu rakev v pohodě vedle, a když pokládají tu rakev na zem, tak on se vohne s nataženýma rukama a pomaličku ji pokládá, jako kdyby to vážilo 20 kg maximálně, možná 15. Pokládá to na zem, ale ještě tak opatrně pomaličku a ohýbá záde. Podívejte se tam na to. Já když jsem se na to díval, tak mi to rozcvak. Ano, přesně, pán má pravdu. Je to naprostý nesmysl. Kdyby v té rakvi ležel dospělý člověk, i ta rakev má nějaký 20-25 kilo ze dřeva, to znamená 10 metrák, metrák 10, metrák 20, tak zkrátka to nesení, i to skládání a nakládání, hlavně to skládání bude vypadat úplně jinak. To znamená, teď otázka. Co vlastně v těch rakvích je? No tak první možnost je, že tam umírají jenom malé děti. I když teda se říká, že ten koronavirus skoro děti nezabíjí, ale tak dobře, tak nějaké malé děti, které váží 0,0 nic, tak tam pokládají jenom malé děti. A nebo druhá možnost, pokládají tam prázdné rakve. A natáčí to dronem, aby média takzvaně prohloubila informační krizi, aby prohloubila chaos, a podpořila pokračování krizového řízení ve Spojených státech. Podpora prodloužení krizového řízení. Aby to vyděsilo ty lidi, podívejte se, ty rakve, masové hroby, vykopané buldozarem, skládání rakví, zasypává hlínou v hromadných hrobech. A když si k tomu připojíte různé prázdné nemocnice, kde mají být stovky nebo tisíce nemocných, kašlajících a není tam nikdo. A média historicky křičí, že je krize v nemocnicích, nedostatek personálu, nedostatek lidí. Tak prostě to... Někde věřím, že to může být, ale zkrátka, když Berlín tady oznámil, kolik je to 3 dny zpátky, že Berlín, že měl velký výskyt prostě několika tisíc prostě jako nových případů a tohleto, že prostě to bude narvaný v té nemocnici v Berlíně. A ono je tam prázdno toho videa. Tak vidíte. Tak
Takže se dostáváme k čemu? Dostáváme se k tomu, že se potvrzuje, že celý koronavirus de facto je řízený nástroj nebo nástroj pro obhájení a zdůvodnění potřeby nasunutí krizového řízení. A o tom jsme hovořili už minule, už před týdnem, to znamená, to nás nepřekvapuje, to znamená to krizové řízení. Ale že to krizové řízení bude mít takovéto nedostatky, které vyplujou nebo které se vyplaví na povrch, to znovu ukazuje na ten obrovský amatérismus. To je velmi podstatné, velmi podstatný problém, když někde se říká, že je krize v zdravotnictví a nakonec vidíte, že v nemocnici není ani noha, nikdo tam nekašle a zdravotníci říkají, že média to přehání, že to tak vůbec není, ale nikdo to nechce říct nahlas na média, aby nepřišel o práci. Protože nikdo si nedovede, nebo nedokáže, nebo nedovolí zpochybnit a říct nahlas, císař je nahý. Nikdo si to nedovolí. Tohle určitě je s velkým otazníkem. Na tohleto, když se podíváte, tak opravdu to znamená, že začínají se objevovat trhliny a prastliny v informačním poli. O tom jsme několikrát hovořili. Co to znamená? Každé spiknutí, každá konspirace, každé spiknutí za nějaký čele proti lidu, proti národu, má v rámci konceptuálního řízení chyby, kterým se nedá předejít. Jsou to chyby v plánu, chyby v konceptu, které proplujou na povrch. Stejně jako bylo 11. září, objevily se chyby v konceptu. To znamená koncept. Letadlo narazilo do budovy Pentagon. Jenže problém. Bylo tam spoustu chyb v tom konceptu. To znamená křídla zmizela. Sedačky zmizely, nikde nebyly nalezeny. Motorové gondoly nikde nebyly nalezeny. Ve zdi budovy byla jenom okrouhlá asi 2 nebo 3 metrová černá díra a vedle byly okna, která byla nepoškozená. Nebyla ani rozbitá od křídel, ani nepoškozená, ani tabulky skleněný nevypadaly. Prostě úplně jenom jako kdyby tam vletěla raketa s plochou dráhou letu. Ale ten koncept byl daný a neustále opakovaný, že ano, bylo tam letadlo, až tomu jako veřejnost uvěřila. Ale každému, kdo se podíval na ty fotografie těsně předtím, než došlo ke zřícení onoho křídla Pentagon, to znamená té zdi, která se zřítila asi 15 minut po údajném nárazu, tak tam vlastně byly záběry ještě před tím zřícením, tak tam bylo vidět, že ta díra je kulatá, okolo jsou okna, která nejsou ani rozbitá, ani okýnka nejsou rozbitá, ta splněná prostě okna ty budovy, to znamená, že ani křídla tam nemohly proletět, nemohly rozbít prostě vůbec nic. Tak to je přesně ta díra v informačním poli. To je ta prasklina, která odhaluje spiknutí. V žádném konceptuálním řízení, které má za úkol spiknutí, se nelze těmto chybám v konceptu vyhnout. Vzniknou prostě tím, že koncept je realizován a je to tak mohutná realizace, že musí k těm chybám dojít. To znamená, koncept říká, vy vyhlásíte, že v Německu je tolik nemocných. Vy vyhlásíte, že kolabují nemocnice tam a tam, ale v některých nemocnicích zkrátka se to nedokáže zmanažovat. To znamená, někde aspoň to udělají tak, že tu nemocnici zavřou a řeknou, je tak zaplněná, je pod karanténou, ta nemocnice je plná nemocných, to znamená, nemůžete jít dovnitř, úplně ji zavřou. To už tady je v Německu. Jsou některé nemocnice údajně tak plné, že jsou zavřené. To znamená, aby tam nikdo nemohl jít zkontrolovat ten stav. Ale někdy to nedokážou zmanažovat, nechají to otevřené pro veřejnost a vy tam přijdete a tam není nikdo, není tam ani noha. A dokonce, když se vám podaří udělat rozhovor, tak se dozvíte, že to tak vůbec není od lékařů, že to přehánějí v médiích a nikdo o tom nechce mluvit a tak dále. To znamená, to je trhlina v tom informačním poli.
No a další trhlina je, když někdo prostě chce vyvolat chaos ve společnosti, nebo chce prohloubit, ne vyvolat, ten už vyvolaný je, ale chce prohloubit a udržet chaos, tak přinese šokující záběry z pohřbívání v hromadných hrobech na Heart Island v New Yorku, ale neuvědomí si, že když tam zabírá ten proces, že tam vlastně unikají obrovské informace o tom, že to celé je sfinkované. Protože tam je vidět, jak tam ti dva chlapíci nabírají rakve, které vůbec by správně neměly být ani schopni zvednout, jak by byly těžké, nebo byly by schopni zvednout, ale museli by je zvedat úplně s jinými pózami svých vlastních těl, úplně jinak by se s nimi dřeli a jinak by je nadzvedávali a jinak jiným způsobem by je pokládali na tu zem, úplně jinak. A tohleto těm architektům toho spiknutí už nedojde. To už jsou takové detaily, které v rámci onoho krizového řízení nelze zmanažovat. Zkrátka uniknou. Lidé si toho všimnou. Oni ovšem spoléhají na to, že to nevadí. Že i když to unikne, tak důležité je, co je pro ně jako důležité, no, že většinová veřejnost bude věřit oficiálnímu narrativu. Je to úplně jedno, že budou důkazy o tom, že tam nevlétlo letadlo do toho Pentagonu, že to byla raketa s plochou dráhou letu, křídlatá raketa malá. To vůbec nevadí, že uniknou záběry před zřícením toho křídla Pentagonu té zdi ještě předtím, než se zřítilo. To je jedno, že to unikne. Nám jde o to, že nám stačí, že kontrolujeme mainstreamová média a veřejné mínění. My jsme řekli, spadlo tam letadlo, spadl tam Boeing a my to říkáme my a říká to CNN, říká to CNN Prima News, to znamená, říkáme to my a je to pravda. A to jim stačí. Oni nepotřebují přesvědčovat těch 10-15% lidí, kteří věří takzvaně v uvozovkách konspiracím. A co je to těch 10-15%? No to je alternativa. A to jsou i ti, kteří chodí volit alternativu. A jsme znovu u toho. Oni se nebojí těch 10-15%. Těch 10-15% lidí nedokáže vyhrávat nosaté volby. To znamená, jim stačí, když oni ovládají ty velké strany, tu nosatou demokracii, oni vědí, že těch 10-15% nikdy neuchopí moc. Nikdy, nikdy, za žádných okolností. Není to dovoleno. A kdyby to bylo dovoleno, tak ty strany budou zevnitř zkorumpovány. Bude zajištěno, že když se dostanou do sněmovny, nebo do parlamentu, nebo do kongresu, nebo do jiného šmůzu, takže bude zajištěno, že budou placeni ty kádry, které tam jsou. A když dojde na lámání chleba, tak raději se odhlásí anebo nechají zasunutá nebo nechají zasunuté kartičky v těch hlasovacích zařízeních a nezúčastní se hlasování, aby nemuseli se takzvaně vymezovat a hlasovat. Udělá se to třeba tak. Takže nosaté právo je to nejvyšší právo na světě. Je naprosto dokonale vymyšlené. My si tě buď koupíme, nebo tě zkrouhneme. To je jejich systém řízení. To znamená naprosto geniální seriál, já nevím, jestli jste ho viděli, o tom drogovém posovi. Je to seriál Narcos, ano. O Pablo Escobarovi. V Kolumbii drogovej pos, drogovej magnát, který potom u něho nedostali, teda zastřelený, ale počátky 90. let. Ale o co jde? On měl vlastně heslo, že systém řízení spočívá v tom, že buď peníze nebo olovo. Peníze nebo olovo. To znamená, lidi se ovládají systémem Pavla Escobara. Buď si vezmeš peníze, nebo dostaneš olovo. To znamená kluk. A globalisté tohleto přesně umí. Takhle to používají. No a kdyby jenom globalisté, neokoní samozřejmě úplně stejně. To znamená, že tenhle ten systém řízení je nastavený tak, že oni nepotřebují ovládat celou společnost. Tím stačí majorita.
a mainstreamová média a banky, to znamená a farmaceutický průmysl a školství a historii, výkladovou část. Co to je tedy, to, co jsem vyjmenoval? No to je první, druhá, třetí, čtvrtá a pátá priorita. Samozřejmě jsem zapomněl na mediální, zábavnou, zábavovou, informační, exploitační, tedy vykořisťovací mediální profilaci. To znamená, na těchto pěti prioritách oni řídí takzvané procesy řízení. Oni nemusí válčit na té šesté prioritě. Proč nemusí? Protože do značné míry v těch zemích, kde oni to zvládají, tak oni na těch pěti prioritách prvních ovládají celé národy. Kde neovládají systémy, to je šestá priorita. A která země na světě ukotvila svoji státnost, svoji slávu, svoji moc, svoje hrdinství na válečné, kruté šesté prioritě? To je to Rusko. Rusko vděčí za svoji existenci procesům na šesté prioritě, procesům neuvěřitelných obětí milionů a milionů Rusů, kteří na šesté prioritě vyrvali nepřátelů globálního řízení zem, kterou jim chtěli odcizit. Ať už to byl Napole, ať už to byla za první světové války takzvaná združení nebo systém takzvané osy, ať už to bylo za druhé světové války nacisti, to znamená Německo, chtěli získat Rusko, to znamená chtěli dobít Rusko. Nikdy se jim to nepovedlo. Ale bylo to za obrovskou cenu obrovských obětí Rusů na šesté prioritě řízení. Proto to je paradox. Rusko nejde nikdy do války a nechce se zúčastnit války, to znamená do maximální doby zůstává na diplomatické úrovni, co nejdéle, ale přitom ve skutečnosti Rusko vzniklo na šesté prioritě, bylo vyrváno ze chřtánu války a řízení na šesté prioritě všem ostatním globálním mocnostem na světě. Na šesté prioritě. Proto Rusové jsou velice citliví a hákliví na zostuzování jejich symbolů vítězství na šesté prioritě. Proto to, co provádí české ministerstvo zahraničí, a vůbec už nemluvíme ani o tady těch různých zanedbatelných starostech, kteří jenom dělají špinavou práci pro vyšší osoby, které jsou za nimi, tak jenom to ukazuje, že ta situace se bude dramaticky prohlubovat. Proto i ta koronavirová krize je nástrojem ukotvení onoho krizového řízení. A v tom krizovém řízení se vezme nějaký koncept. A když by to nebyl koronavirus, tak by to byly třeba spalničky, anebo, já nevím, chřipka obyčejná, anebo, já nevím, bylo by to něco úplně jiného, nebo třeba vzteklina, nebo já nevím, prostě něco úplně jiného by se vzalo a řeklo by se, začíná se to šířit, je třeba proti tomu přijmout odpovídající opatření. To znamená, něco se vezme, co vypadá jako velice nebezpečné a použije se to pro konceptuální řízení a pro vyvolání takzvaného krizového řízení. Protože kdyby to řízení bylo přirozené, nebylo by konceptuální, ale vycházelo by z takzvaných objektivních procesů. To znamená objektivně způsobených někde přírodou, tak by nikdy nemohlo docházet k rozhodnutím, jako je zastavování ekonomiky, nikdy by nemohlo docházet k procesům, řekněme, onoho likvidování občanských svobod, nikdy by nemohlo dojít k tomu, že někdo řekne, běžte si šít a vyrábět roušky, nesetkávejte se
na veřejnosti, neskromažďujte se, zůstaňte doma, nepohybujte se, nechoďte ven a tak dále, protože lidé by na to nikdy nepřistoupili, řekli by, to je omezování našich občanských práv. Ale jakmile to postavíte do páté priority hrozby zdravotního charakteru, najednou všichni poslech a všichni dobrovolně začnou jako zbavení smyslu šít ty roušky, začnou si je brát na huby, začnou se s nima chlubit. Jak je to cool, jak je to skvělé, že ten hadr mám na hubě, protože mi zacpe hubu. To je právě onen proces onoho konceptuálního řízení. A potom se nemůžete divit, že jak postupuje čas, tak kdyby to byl objektivní proces, tak uvidíte umírat lidi ve svém okolí. Uvidíte je padat na ulici. V každé rodině tady vidíte, tam je to špatný, tam je to špatný, tam je to špatný. Na vesnicích, na malých městech, tam je to špatný, tam pohřebák. Každý jde tam, několikrát jezdí okolo nás pohřebák. Teď je tady okolo, teď je tam, tamhle. To jsou policajti a tam tu mrtvolu vytahují z toho baráku. No jo, je to špatný, je to špatný. To by byl totiž objektivní proces. Opravdu by to znamenalo, je to špatné, je to fakt objektivní. Ale ne ve chvíli, kdy přijdete do nemocnice v hlavním městě Německa, které je deklarováno jako hlavní centrum, záchytné centrum pro koronavirus, a ta nemocnice je prázdná a tam není nikdo. A doktoři nechtějí mluvit na kameru a říkají, že to je že média přehání a že nic tam není a tak dále, a tak dále. A potom se nemůžete divit, že vidíte video, které nedává smysl, kde dva chlapíci pokládají rakev, kterou si nesou, jako kdyby to byla krabice od pod. A lidé si mají myslet, že v těch krabicích, že v těch petnách těch rakví jsou mrtvoly, které váží v přepočtu mnohem více v Americe samozřejmě, kde jsou obézní lidé, mnohem více než 110 nebo 120 kg, znamená 1,2, 1,3 i třeba 1,5 metráku. Mohli bychom o tady tam hovořit velmi, velmi dlouho. Máme 21.05. Probrali jsme vlastně všude jenom dvě témata, ale já si myslím, že to nebyla jenom dvě témata, že jsme to vzali komplexně. Probrali jsme takové ty hlavní události toho uplynulého týdne, ty zásadní, protože mnoho z nich se vlastně duplikuje nebo se jakoby přesunuje v rámci jednotlivých poznatků. Když bude něco, tak lidé se ještě zeptají v rámci našich telefonických dotazů. Máme 21.06, takže bychom si dali, Vítku, já nevím, nějakých 6 minut, 7 minut, nějaké dvě písničky, tak středně dlouhé, na přestávku, potom bychom se pustili do telefonických dotazů. Co říkáš? Ano, přesně tak, VK, my jsme nestihli i nějaká témata, která mají překryv, přesah, nestihli jsme třeba tu informaci, že Česko třeba mělo přijmout několik pacientů z Francie nakažených koronavirem do fakultní nemocnice Brno a záhady, které kolem toho vyvstaly, ale to nevadí, třeba se na to někdo zeptá i na další z řady aktuálních věcí, které jsme třeba nestihli probrat a které, jak si říkal, se různě duplikují a překrývají a tak dále. Takže my si dáme písničku, Helenko, písničky dvě a potom ano. Budeme pokračovat dál. Písničky jsou připravené a protože slavíme svátky jara, tak ta první písnička bude umocněním té jarní atmosféry. Je od Fišáků a jmenuje se jak jinak než Jaro. Nezapomeňte se prosím přihlásit k odběru tohoto kanálu Svobodného vysílače, abyste nic nezmeškali. youtube.com/c/radio-sv/studio-tapin-radio. Dejte si prosím odebírat tento kanál kliknutím na červenou ikonku v horní pravé části obrazovky s nápisem odebírat a zaškrtněte také symbol zvonečku, abyste byli informovaní o nahrání každého nového pořadu. Tím také nepřijdete o čerstvé premiéry a rozmanité kauzy, které můžete dále sdílet na sociálních sítích. To byly dvě písničky a protože k hovorům u Klábosnice nebo chcete-li pořadu Co týden vzal, patří neodmyslitelně vaše otázky na pana VK, připomínám telefon do studia 721 557 022. A Vítku, je to tvoje. My jsme připraveni, alespoň tedy já,
po písničkách, po dvou písničkách ve třetí hodině, de facto v hodině druhé, protože my jsme se zpozdili v první hodině vlivem technických komplikací, které zapříčinily, že jsme začali zhruba téměř ve 7:45, ale probrali jsme ta nejzásadnější témata, která definovala tento týden, uplynulý týden. Komentovali jsme záležitosti nejenom na domácí, ale i zahraniční scéně. Uvidíme, jaké dotazy budou pokládat naši posluchači. Už máme. Já se jenom zeptám, jestli je tady VK. VK, seš tady? Ano, jsem tady. Skvěle. Tak myslím, Helenku, že můžeme přistoupit k dotazům, pokud nikoho máme. Ano, máme. Jste ve vysílání, můžete se ptát. Hezký večer. Dobrý večer. Tady posluchač Východní Čechy. Zdravím vás všechny, pana VK, paní. A mám jenom takový, ani ne dotaz, ale spíš jenom chci potvrdit ta slova, co pan VK tady říkal. Dneska vyšel na protiproudu jeden taky zajímavý článek od jistého pana Malého, který taky mluví o Manchesteru, o nemocnicích v Manchesteru, kde vlastně říkají, že tam jsou přetížené kliniky, že tam všechno praskají ve švech, kde se vozí nemocní do těch klinik a nestíhá personál. A jistý polský publicista si toto zjišťoval a vlastně zjistil, že vyjel se tam podívat a zjistil, že se tam vlastně nic neděje. Má to všechno zdokumentováno a ptal se také vrátných z tamních nemocnic. Zdali je k nějakým takovým hrůzám tam docházelo, ale on vlastně dostal odpověď zápornou, že k ničemu takového tam nedochází. Takže potom teda neví člověk, čemu má věřit. A zrovna tak i zdokumentoval, nebo zjistil si tu skutečnost o tom, která proběhla v Itálii, že bylo připraveno stovky rakví, kde vlastně on zjistil, že ty fotografie byly z roku 2013 a že se z Lampedusy a že se týkaly stovky uprchlíků, kteří tam zahynuli a ty rakve byly vlastně připraveny pro ně, takže to je jenom takhle chci jakoby podpořit nebo pana VK. Jeho názor, ano, že asi je to prostě velký divadlo globalistů, na který máme skočit a hlavně chtějí prostě řídit nás a nastavit ten nový světový řád. No, to je asi základ toho všeho. Takže děkuju za pozornost, nebo za to, že jste mě vyslechli a loučím se s váma, budu poslouchat. Děkuji a také dobrou noc. Děkujeme. Naslyšenou. Děkujeme za otázku. VK, v Bergamu v Itálii probíhalo něco podobného. Tam ty rakve byly v noci převážené pohřebními auty, vozy za město, takže něco podobného probíhalo i tam, ale teď v rámci nebo v kontextu toho Hardova ostrova v New Yorku opravdu nevíme, co si o tom máme myslet. Tady je třeba říct jako důležitou věc, že tohleto, ta koronavirová krize se odehrává na více úrovních řízení. Je to nejenom pátá priorita, chemicko-biologická, tedy že chemie, biologie, to znamená nákaza. Nákaza a konce. Ale je to i na prioritě čtvrté a na prioritě třetí. To znamená na mediální prioritě a na banku. Nebo na finanční, pokud chce. Bankovní, víte, z jakého důvodu znamená finanční krize a obrovské schodkové rozpočty, plánované evropské zadlužování, americké zadlužování, to znamená na one, řekněme, finančně monetární úrovni řízení. To znamená na té, řekněme, finanční úrovni. A stejně tak na úrovni mediál. A na mediální úrovni řízení to jsou právě mainstreamová média, která informují o těch nemocnicích, které praskají všechny ty televize mainstreamové. Támhle kolabuje nemocnice, támhle přetéká nemocnice, támhle je krize, nedostatek toho, těch lidí, těch zdravotních sestřiček, tam to kolabuje, tam je to špatné. A když si to potom jdete ověřit, tak najednou zjistíte, že to je všechno chiméra. To znamená, v Berlíně, v nemocnici, která má prostě praskat ve švech, tam nikdo není. To znamená, vidíte,
oni nepotřebují kontrolovat, řekněme, celý ten konceptuální proces. Oni nepotřebují kontrolovat 100% společnosti k tomu, aby mohli tu společnost ovládat. Oni za ta dlouhá staletí těchto konceptů řízení a zejména poslední dekády se naučili, že ke kontrole takzvané davoelitářské společnosti je zapotřebí ovládat jenom hlavní nástroje o něch prvních 5 priorit, to znamená oné školství, chronologie, to znamená historie, mediální, bankovní a dole ta 5. priorita chemicko-biologická, to znamená farmafirmy, že farmaceutické společnosti jsou všechno kontrolovány. A všechny vlastně tyhle ty procesy řízení mají pod kontrolou sionisté. Komplet. Máme další otázku. Jenom dokončím, že od první a 5. priority. Všichni. Když se podíváte na všechny fondy, které mimochodem spadají shodou okolností do první priority, proč zrovna fondy, proč neziskovky spadají do první priority, která je světově nebo světonázorově vzdělávací? No, protože oni vychovávají novou generaci, oni působí na novou generaci. To znamená první priorita, historie, přepisování učebnic, procesy proti Rusku, přepisování historie, kdo byl osvoboditel, kdo byl okupant, no to je proces řízení na druhé prioritě, v přímém přenosu, odstraňování pomníků, místo něj budou stavět Vlasovce, to je co? To je řízení na druhé prioritě proti Rusku. To samé platí o médiích. Média proti Rusku. Na třetí bankovní zadlužování, aby všichni byli zadlužení u nadnárodních bank v rukách Rothschildů, v rukách Goldmanů, v rukách Warburgu, to znamená židovských rodin sionistického kaganátu u nich. A co si vezmete na tu nemoc? No, vezmete si pilulku, nebo se necháte očkovat u Sanofi a já nevím, GSK a u Pfizeru a u dalších prostě farma megafirem. Ve vlastnictví nadnárodních organizací v rukách zase rodin, jako je Neumann, Klinsmann, Warburg, Eisenstein, dalších majitelů farmaceutických společností, jejich rodin, jejich klanů. To znamená, od zhora až dolů je to globální proces světového sionismu a jejich nástrojů řízení, kde oni zjistili, že jediný proces, který neovládají z těch 6, je ta spodní priorita, válečná, 6. Protože tu prioritu ovládá jenom jediná země na světě, Rusko, které ukotvilo svoji státnost na 6. prioritě. To je jediné zoufalství domu Sion, které brání jejich světové vládě. A aby to bylo ještě drsnější, tak kde řekněme dům Jehova, to znamená židovský kongres, kde našel ochranu před plánem domu Sion na likvidaci řekněme takzvaných, můžeme říkat židů s oním etnickým chasickým původem, kde oni našli ochranu a podporu před procesy onoho holokaustu 2.0. No, oni našli v Rusku. To znamená, v Rusku se nachází dneska nejmocnější a nejbohatší židé, chasidé, chasičtí. Nejbohatší v Rusku. Tak a máme další telefony. Jenom chci dokončit, že ta otázka, která je položena, je velmi zásadní. A proto je tak úzké spojení mezi Ruskem a Izraelem. Je to pupeční šňůra. Proto Rusko nikdy nenechá padnout Izrael. Nikdy, za žádných okolností. Proto to nemá řešení pro gojské národy, mimochodem.
to nemá řešení, to nemá dobrý konec pro kojské národy. To znamená, všichni ti Kolářové, jejich rodiny a tak dále, si našli stranu. Oni si našli stranu. Oni si myslí, že jsou na straně nějakých transatlantických vazeb, a nejsou na straně transatlantických vazeb. Jestliže se postaví proti Rusku, jsou na straně Domusio. Ještě jim to ale nedošlo, nedocvaklo, protože, jak říká Pěkin, je to debíly. To znamená, kdo se postaví na stranu bývalých nástrojů onoho řízení takzvané globální úderné pěsti, kde Američané byli využíváni, aby dělali práci za globalisty. To skončilo. Teď si globalisté našli novou údernou pěst. Ta má čínské barvy. To znamená, Američané končí. A ještě dneska pořád jim to nedochází, že když se postaví na stranu Ameriky, tak se staví znovu do té pozice buď na stranu sionistů, anebo na stranu chasidů. Podle toho, jestli se postaví na stranu onoho, řekněme, můžete to nazvat neokonského pojetí Pax Americana, a nebo se postaví na stranu Donalda Trumpa, který je vrchním kádrem chasidů na procesy řízení ve Spojených státech. No takže, aby jsme to takhle uzavřeli, pán to jako dobře jako zhodnotil, a důležité je, že ten systém je v podstatě odvozený od toho, že oni nepotřebují kontrolovat všechny. Jim stačí, když kontrolují těchto pět prvních priorit skrze školství, skrze historii a výklad, skrze mediální sektor, skrze bankovnictví a skrze farmaceutický průmysl. Když těchto pět priorit kontrolují celý svět, a je jim jedno, jestli alternativa má 5% nebo 20%, protože platí ono Escobarovské peníze nebo olovo na všechny ty, kteří by se dostali do procesu demokratického řízení, které oni ovládají. To znamená, to nemá řešení pro kojské národy. No ale to máme jiných detailů musíme dát prostor dalším volat. Dalšího trpělivého posluchače. Lehčí otázka. Svobodného vysílače CS. Jste ve vysílání, můžete se ptát. Dobrý večer, zdravím vás na všechny ve studiu. Tady Adam z Prahy. Já jsem chtěl jenom sdělit předchozí, jako pán, který tady hovořil o těch nemocnicích, které byly prázdné, tak dokonce tam byla v Americe ukázaná jakoby záběr. A ten přesně byl z Itálie, ta nemocnice, jak přesně to místo, ten monitor, ty lidi na sklenice, tak to ukázali, že tohle to je přesně v Americe. A ten Polák, ten reportér, potom vzal ty dva obrázky, složili vedle sebe a byli naprosto shodní. To je jedna věc. Druhá věc, bych se chtěl zeptat, protože jsou tady vlastně jakoby dva kanály informační, jo? Jeden portál, QAnon, velké zatýkání, křídání stráže, Trump, kódy, dneska dal na Twitter, co je starý auto, SPS značkou dnešního datum, potom zvonek, jakože už je konec těch globalistů, protože oni jsou mocní, to je pravda, jo. Ale nejsou všemocní a ve hře jsou ještě jiné síly, o kterých nemají 90% lidí ani ponětí. Takže by mělo dojít vlastně k tomu, že se to vystřídá, že vlastně ty Rothschildové, Morganové a Rockefellerové a všechny tyhle ty a ty jejich další nadřízení, černá sektá, veš, takže to se má ukončit tohleto. Protože to zatýkání probíhalo pod zemí těch velkých pedofilů a ty děti byly zachráněny. Jestli to není taky fake. Ale jako ty patrioti a ty vlastenci, které jsou na tom koje, ano, to víte, pane VK, že tam jsou prostě ty informace, tam jsou prostě jako bývalí zaměstnanci, kteří jsou fakt jako srdkaři. A přece já si myslím, že to 50 jako furt na 50, jo. Ještě nemám, protože jedním dnem se to celý změní. A dokoliv sáhnul na Fed, vždycky prostě byl mrtvý. A i v tom Fedu jsou pohyby prostě jako lidského chápání jako neuvěřitelné, co se tam taky děje. Že zatkli taky něco v tom Fedu. Děkujeme. Jo, ano, děkujeme, naslyšenou. Děkujeme. Tak a já zase podezřívám, že to bude na díl, tak opravdu poprosím opravdu velmi krátce, pokud je to možné. Vím, že to je složitý. Co se týče QAnon, tak to je... Já ani jsem vlastně o QAnon vlastně nepsal ani moc článku, protože většinu toho jsem popsal
pod jiným označením, kde vystupuje QAnon public označení, a to je Majestic 12. To je proces zástupného řízení syndikátu na této planetě QAnon. To znamená kryptografické. A to Q znamená cryptic. Jo, cryptic. A znovu, to je na ty tlusté knihy. Jo, na tlusté knihy. To znamená, pokud jste přečetli moji první knihu, moji druhou knihu a zároveň jste měli načtené něco ještě třeba z dřívějška, já nevím, třeba od zmíněného Ludvíka Součka, tak máte nějaký základ a dojdou vám některé souvislosti. A ty souvislosti spočívají v tom, že světové vlády, které se opírají o bankovní systémy, podléhají něčemu, čemu by se řeklo takzvané outer government, nebo něco, co je jako vnější government ve smyslu toho governmentu nebo té vlády, která je viditelná pro veřejnost. A tady ty outer governments nebo vnější vlády jsou na hierarchické úrovni jakoby venku, když se podíváte na nějakou kouli a ten rovník, který je okolo planety, tak to je na tom rovníku, tedy jsou jakoby ty vnější vlády, ty outer governments. A to, čemu se říká QAnon nebo cryptic government, zakryptovaný, zašifrovaný government, to je jádro planety. Aby jsme tomu rozuměli, jo? To je jádro planety. To znamená, to je vláda, která je skrytá. Je součástí ale jednoho systému řízení. To znamená jedné planety. Takhle si to představte QAnon. To znamená vevnitř. To znamená, není to odpoutáno, není to nadřazeno světové vládě, je to uvnitř současných systémů moc. A to, co uniklo v 50. 60. letech, tak je jejich oficiální název a to je Majestic 12. To znamená skupina lidí, která byla vyzvednuta od někud a byla implementována jako interface mezi outer governments, to znamená vnější vlády, světové vlády, a mezi toto vnitřní jádro řízení planety. To znamená, jsou to spojky. QAnon je spojka mezi syndikátem a mezi outer governments. Takhle, abyste to pochopili, je to nejbližší přirovnání. A spojka nikdy nerozhoduje. Ta pouze provádí instrukce nebo převádí instrukce z jedné strany do druhé. Proto já se ani nevyjadřuju ke QAnon z toho důvodu, že vystřídání stráže domu Sion může být vystřídáno pouze stráží domu Jehova. To znamená, do Fedu se dostanou kasidé. Což je proces, který garantuje Donald Trump, který byl dosazený na 100 let Jahve Světovým židovským kongresem na vystrnadění po dlouhých dekádách domu Sion, který uchopil Fed v roce 1913. To znamená, pro Goje to znovu nemá řešení. Proto já jsem říkal, že David Wilco ve filmu Above Majesty zůstává příliš v oné plytké rovině, kde neodhaluje tyto souvislosti z nějakých asi jistých bezpečnostních důvodů. To znamená ono osvobození, to znamená, aby národy si mohly vládnout sami, by bylo možné pouze v odstavení obou dvou procesů onoho vyvoleného světového řízení. To znamená pokusit se o něco, co se pokoušel Adolf Hitler, když takzvaně prohlédl v roce 1939-40. To znamená, když byl dosazen do funkce ze strany Rothschildů, pochopil, jaký je jeho, že je jenom nástrojem někoho a chtěl to změnit a ono to nešlo už.
To znamená, to nemá v dnešní době ani dokonce ani politické, ani jakékoliv vojenské řešení. To znamená, jestliže oni získali kontrolu nad všemi pěti prioritami, kromě té ruské šesté priority, kterou navíc kontrolují dnes hasičtí pod svou kontrolou. Napojení na ochranu Izraele, kdy Rusko ochraňuje Izrael, tak pro kojské národy to automaticky nemá řešení. A znovu, aby se nevybudovala nějaká skepse a nějaké zoufalství, že to nemá prostě řešení, tak já o tom nechci už dále raději hovořit, protože ono to má určité řešení. My jsme o tom několikrát hovořili a to jediné řešení je výchova nových kádr v rámci rodinného kruhu na první prioritě. Je jediné řízení. To je jediný způsob, jak se tenhle konceptuální kaganát zřízený ze dvou světových hlav onoho, řekněme, systému vyvolených správců planety, vyvoleného národa, které mezi sebou usilují a bojují o získání kontroly nad touto planetou, jak se můžou obyčejné národy a rasy otroků, znamená gojské národy, jak můžou se dostat nebo jak můžou docílit vlastního osvobození a řízení svých vlastních životů a svých vlastních národů bez vlivu jakýchkoliv dalších jiných subjektů. To znamená, pouze pokud vyrostou bojovníci, národovci a vlastenci v řadách našich dětí, jedině to je cesta, jak se zbavit závislosti na první prioritě cizího inkludovaného školství, jak se zbavit přepisování učebnic, jak se zbavit cizí bankovních nosatých úvěrů, jak se zbavit závislosti na cizích médiích a zpravodajských cizích informacích, jak se zbavit na jedech, které vyrábí farmaceutické společnosti v rukách těchto organizací a v rukách těchto kaganátů. Jedině tak se můžou gojské národy osvobodit. To je příliš mnoho práce, aby se to dalo zvládnout jenom v několika lidech za pár roků, protože to je běh na dlouhá desetiletí a je to běh pro mnohé a celé kompletní národy. To znamená, my děláme jenom malý kousek, malou práci na cestě k dosažení tohoto cíle, otevírání obzoru, otevírání té zaprášené knihy národního ukotvení a pomalé nakračování tohoto cíle. To je jediná cesta spoléhat na QAnon, který odstraňuje Sion a nasunuje Jahve, je opět cesta do propasti za oním světlem, světlo naše Harbingera, který nese to světlo a láká k té propasti, k té teplotě následovky. Takže dáme prostor další volejci. Ano, připraven je další volající se svojí otázkou. Hezký večer. Dobrý večer, slyšíme se? Ano. Krásný. Já bych jenom bleskově řekl raz, dva, tři, čtyři, pět a rádi. A zeptal bych se, jestli pan VK vědom toho, tady mimo jiný teda svobodný živý člověk, jestli pan VK vědom toho, že probíhají legislativní procesy pro prosazení zákonu proti koronaviru, který je i běžná rýma, ne proti přesně tomu, co se tady údajně děje. Druhý dotaz v podstatě nemám. Pak si to poslechnu ze záznamu, protože pobíháme po místech, kde nejsou kamery. Mějte se hezky a čeraří. Zatím na shledanou. Tam taky, naslyšenou. No, já děkuju za dotaz. Já jsem neslyšel to, že by se nějaké legislativní procesy proti chřipce, to je něco nového. Helenko, Vítku, víte o tom něco? Blíž? Já ne, zatím jsem neslyšela také nic takového. Také nevím. Ono by to chtělo opravdu doprovodit nějakým konkrétním... Jestli náhodou to se bude... Takže lidé teď budou muset nosit pořád roušky, když budou mít třeba jenom obyčejnou chřipku. Jo, jestli to tak třeba nebylo nějak myšleno, že jakmile... Jako se přezouvají pneumatiky na zimu vždycky, teď nevím od kdy, někdy od listopadu, že přesně od listopadu nebo od října budou muset lidé povinně nosit roušky, ať je chřipka, nebo ať je virus, nebo není. No, tak jestli to takhle není myšleno, já nevím. Netuž, pro mě je to nová informace. Ale zatím tedy další volající, ano. Jste ve vysílání, můžete se ptát, hezký večer.
Dobrý večer. Já jsem se chtěl zeptat, jak volal ten pán před chvilkou, že ty fotografie z nemocnic jsou fejkové. To znamená, že veškerá propaganda ohledně pandemie byla vlastně lživá. Chtěl jsem se zeptat pana VK, jestli to je teda tak nebo tak, anebo jestli to může být někde uprostřed, protože to je velké matení a jeden se v tom těžko orientuje. Taky jsem měl pocit, že nejprve před třemi týdny VK jakoby uznával tu realitu pandemie a dneska, že začíná spíš se přiklánět k tomu, že to může být divadlo. Děkuji. Ano, tak no, děkujeme. Naslyšenou. No, já děkuji za dotaz. Ano, já to jenom chci jako zdůraznit to, o čem jsme vlastně dneska hovořili vlastně tady v tom pořadu. To, co vlastně se změnilo, nebo to, co je hlavní. Ta pandemie skutečně probíhá. I ty počty těch nemocných, to znamená to, co Čína takzvaně zmenšovala, ale v skutečnosti těch nemocných bylo mnohem víc. To se ukazuje taktéž, že to je pravda, to znamená opravdu, ta čísla jsou hrozivá, ale to, co opravdu jako jakoby se ukazuje, že je s obrovskými otazníky, tak jsou čísla těch zemřelých. Jo, ne těch nemocných, ta nemoc jednoznačně probíhá, o té není pochyb, ale čísla těch zemřeli. Pokud by totiž byla takováhle vysoká čísla, to znamená v řádech těch tisíců na jedno město, jeden stát, tohleto tisíc, druhý den tisíc a tak dále, to je samozřejmě spousta lidí a ti lidé mají příbuzné. Ne? Ve většině případů. Ne všichni, ale můžeme říct ve většině případů. Rozhodně ne všichni budou končit v masových anonymních hrobech. No ale proč oni odvážejí v noci na těch nákladňácích z Bergama ty rakve? No oficiálně to kvůli tomu, že už tam nezbývá místo v těch mádnicích, v těch lednicích, v těch mrazácích, tak to odvážejí někam za město, ale znovu, co je jejich příbuzní? Že by se někde objevili, že by řekli, že by se najednou začali na YouTube objevovat videa těch lidí z jejich tváře. Objevují se tam videa jenom, nechci říkat jenom, a že je možné, že jsou tam skutečně videa i s lidmi, kterým blízcí zemřeli, zcela jednoznačně to budou, ale jestli to opravdu jako je v těch tisících každý den v těch daných velmi promořených státech a městech, velkých metropolí, protože tam by byly přece tisíce nebo spíše desetitisíce pozůstalých, kteří by někde nějak reagovali. Psali by na Facebooky, dělali by YouTubeový videa, psali by na Twittery, my jsme přišli o otce, o dědu, o strýce jsme přišli, takhle, tohleto, to je tragédie. Všichni, kdo jste ho znali, tak vzpomínejte, nebo přijďte na pohřeb a tak dále. To znamená, bylo by to jako v téhle rovině, ale když najednou se objevují záběry, jak do masových hrobů padají na Heart Islandu stovky, respektive tisíce lidí, kteří takzvaně nemají žádné příbuzné, nikdo pro ně nebude truklit, nikdo je nebude hledat, tak to vyvolává nějaké otazníky. Ne? To znamená, znovu jsme u těch trhlin v informačním poli ohledně této koronavirové krize. To znamená, opravdu ty tisíce lidí zemřeli a jejich příbuzní jsou kde? Vytvářejí někde nějaké fronty? Nebo vadí? Nebo projevují se? Co třeba ti příbuzní, že by třeba začali řvát na Facebooku? My nesouhlasíme s tím, že našeho blízkého pohřbili na Heart Islandu. My ho chceme domů. Jak je možné, že místní pohřební ústavy mají takový nedostatek a nemocnice takový nedostatek těch mrazáků v těch márnicích? Jak je to možné, že hned by se lidé ozvali, cítili by se dotčení? My chceme svého drahého zemřelého, chceme doma, my ho chceme, aby bylo spopelněné, my ho chceme pohřbít do naší hrobky. Znamená, hned by se ozývali na sociálních sítích. Jak je to možné, že nám ho odvezli do masového hrobu na Heart Island? Jak je to možné? A podívejte se, ticho po pěšině, nic, vůbec nic.
A ozývají se z Bergáma nějaké stížnosti od místních lidí? Oni nám odvezli dědečka, oni nám odvezli babičku do masového hrobu, jak je to možné, tohleto nemají letnice, my to chceme řešit. Nic. Nikdo si nestěžuje. Já se obávám, že tohleto vyvolává více než jenom oprávněné otazníky. Tohleto je opravdu obrovský průser, obrovská trhlina v informační poli ohledně koronavirové krize. Vžijte se do té situace. Zemře vám otec, matka, a vy zavoláte do nemocnice, kdy si můžeme vyzvednout tělo, a oni řeknou, nemůžete. Proč ne? Bylo odvezeno do masového hrobu. A ten řev, který by se spustil, ty žaloby, jak jste si to dovolili bez našeho souhlasu, okamžitě nám vyndejte dědečka, okamžitě nám vyndejte babičku. Jak jste si to dovolili, jste se odpovážili. Dokonce by ta nemocnice k tomu neměla ani oprávnění. Jak je možné, že všichni mlčí? Nebo to znamená, že nikomu nikdo neumřel? Nebo to znamená, že vůbec nikdo neumřel? Nebo umřel někdo, kdo neměl vůbec nikoho? Já opravdu tady zdůrazňuji, že to tady nemluvíme o nějakých konspiracích, tady mluvíme o reálných otázkách, o reálných věcech, co by se správně v této chvíli mělo dít v mnoha zemích světa, kde se otevírají masové hroby a kde se pagrují příkopy, do kterých se zasypávají tisíce takzvaných dojených obětí. Jenom sami si to vezměte sami na sebe, jak byste reagovali, kdybyste se dozvěděli, že vám někoho blízkého zahrabali do masového hrobu. Někde. Bez vašeho vědomí ještě navíc. Takže ano, jsou tam obrovské nesrovnalosti a postupně se odhalují některé díry v takzvaném konceptuálním řízení a v informačním poli, které znovu ukazují ty samé mezery a ty samé trhliny v informačním poli, jako byly, jako se odehrávaly a otevíraly po 11. září 2001. Úplně ty samé trhliny v konceptuálním procesu. A to musíme být velice opatrní a budeme se tím ještě zabývat. Budeme to sledovat. Dodáme prostor k dalšímu volající. Máme. Ano, hezký večer, můžete se ptát, jste ve vysílání. Hezký večer, tady je Mirek u telefonu z Prahy a já bych se chtěl pana VK zeptat, jestli se k němu dostala informace z profilu facebookového pana Pavla Hasenkofa, což je bývalý právník pana Klause, který se vyjádřil k možnému toho šíření viru. Takže jsou na to různé paragrafy a že naše trestní právo na to pamatuje. Jde tam vlastně o to promořování. A já si právě myslím, že tyto ty věci by se neměly takhle propagovat, protože to by mohlo být jako ve fázi přípravy trestného činu. Takže já se loučím a budu poslouchat. Děkuju. No, děkuju. Jo, tak to je vysvětlení. Jo, to je vysvětlení toho předchozího posluchače, nebo doufám, že se to řekl správně, který vlastně hovořil tady to nějaké pozákoňování, nebo myslím, že to byla stejná souvislost. Ano, samozřejmě, no, protože proti šířením virům jsou různé paragrafy, znamená, kdyby někdo jako propagoval k promořování obyvatelstva, tak by to asi trestný čin, nebo by vyzýval k něčemu, asi zřejmě, ale víte, ono fakticky tomu dochází de facto každý rok během chřipkových epidemií, mimochodem, jo, k tomu dochází, že stát jako... Víte, co dělá stát? Dělá prd. Jo, přiznejme se. Vy si platíte zdravotní pojištění a není schopný vám zaplatit ani očkování proti nejběžnějším kmenům chřipky. Já si myslím, asi nemýlim, ale asi není hrazené pojišťovnami včera očkování proti sezónním chřipkám. To si musí každý platit sám. A nebo tam je nějaký příplatek podle pojišťovny, že nějaká přispěje. Myslím si, že to tak asi je v Česku. No, kdyby to bylo tak důležité, tak třeba ty pojišťovny by to museli povinně standardně hradit. Jo? A nehradí.
protože nemají ani na to, aby uhradili roušky a musíte si je ušít. Tak to bylo asi hodně naivní. Ale ano, já s tím souhlasím, že vyzývání, promořování ze strany pana Primule bylo velmi na hraně, ale problém je v tom, že když oni se k tomu rozhodnou takzvaně z objektivního důvodu, že se s tím nedá nic dělat, no tak ono to přijde samo, takzvaně. Jo, ale necháme to povolný proces, uvidíme, jak to dopadne. Můžeme pokračovat další otázkou, máme posluchačku připravenou na telefonu. Můžete se ptát, hezký večer. Dobrý večer, já jsem se chtěla zeptat trošku z jiného soudku. Teďko momentálně probíhá tisková konference Donalda Trumpa a na internetu je spousta z odkazů na skupinu Q amerických patriotů, který mají zítra nebo několika příštích dnech začít zatýkáním elit. Víte o tom něco? Za otázku děkujeme. Slyšíme se. No, já doufám, že jsme se slyšeli dobře. No, já jsem slyšel. A o tom jsem právě já mluvil před chvíli. Jo, jsem potom vysvětloval. Jo, co je to QAnon. To znamená odstavování, pokud dojde k nějakému odstavování dnešních kádrů napojených na, ať už je to na Federal Reserve, nebo na FBI, nebo na některé organizace takzvané zákulisní o Spojených státech nebo americké státy. Tak nedojde k vytvoření váku, ale budou tam nasazeni na sutě a nasazeni lidé, kteří mají blízko chasidu. To znamená, kdo JHVH. Q se automaticky promění na JHVH. Protože Q je JHVH. Jo? Q. Když se podíváte na písmeno Q. Jo? Q. Q znamená cryptic one. No, to by bylo zase ještě napovídání o syndikátu kapitola 11, nebo podám Q, kryptik, kap, a to bylo na jinou diskuzi, na to nemáme čas, máme 21.51. Dáme prostě dalšímu volajícímu, pokud máme někoho. Máme další posluchačku, která se dovolala. Můžete se ptát, jste ve vysílání. Hezký večer. Ano, zdravím vás, zdravím pana VK, Petra Zlatá, zdravím Helenku, všechny Vítka. Já bych měla dotaz na, teda připomínku k tomu, najděte si ty prázdné nemocnice, jsou na Twitteru, film Your Hospital, je tam z celé Ameriky z prázdné nemocnice a Portugalsko a různý prostě záznamy, přímo lidi, kteří tam jeli se nechat vyšetřit nebo jen tak. Prostě prázdné nemocnice po celé Americe. A kdybyste to chtěli na Twitteru. A dotaz ohledně těch rakví. Když jsem to dneska viděla, tak mě bylo divný, proč nepoužili ty černý rakve. Jak když si připravili v roce 2005 asi. Alex Jones a Jesse Ventura to natáčeli. Že neměli zrovna ty černý, který mají připravený, nakoupený a tady sekali nějaký dřevěný chudáci znova. A ještě prázdně tam dali. Je tak, přesně tak. My děkujeme za otázku. Já k tomu ještě přidám otázku Jardy. Ten se ptá, nespopelňují se automaticky zemřelí na nákazu? Ne. To je bylo v rozporu se zákonem. Musí být vždycky souhlas. I podle vlastně evropských zákonů a myslím, že ve Spojených státech na to jsou paragrafy. Co se týče těch rakví, tak ty rakve, ty plastové, ty černé rakve ve Spojených státech, co má CDC, tak pozor, ty nejsou na konceptuální pohřbívání. Jo, to je důležité. Konceptuální pohřbívání je fingovaný pohřbívání. Ale tyhle ty černé velké rakve, ty plastové v těch skladištích pod širým nebem ve Spojených státech, ty jsou na skutečné oběti po jaderném úderu a po chemickém a po biologickém úderu, kdy ta těla jsou prudce kontaminována buď radiací nebo biologicky nebo chemicky. To znamená, musí být v containmentu, musí být hermeticky uzavřená a ještě navíc v nějakém sedimentu. To znamená většinou, pokud by to bylo radioaktivní tělo, tak by to bylo
v takzvaném pořečitém písku, tedy zboru, zasypáno v té plastové rakvi, anebo by to byl obyčejný písek a ta mrtvola by tam byla vlastně utěsněná, aby ani zápach se nešířil, znamená zasypána tím písem a přikryta tím výkem plastovým. To znamená, ty jsou připraveny pro skutečné oběti, skutečné těchto virových, chemických a řekněme radioaktivních katastrof. Ale tady na tom Heart Islandu, taky v té Itálii, Bergamo, tam prostě vidíme normální rakve. To jsou normální dřevěné rakve. Normální, klasické. Jo, tam se nepoužívají žádné procesy zásypů. Asi zřejmě se říká, nebo se považuje za to, že to asi není nakažlivý. Nebo ta těla už asi jsou dezinfikovaná, nebo nějak. Jinak jako se to vysvětlí, že to není prostě třeba, oni je dají do těch dřevěných rakví, nebo údajně je dají a potom je odvezou pryč a nikdo je nevidí a nikdo po nich nepátrá a ty rodiny se o ně nikde nehlásí, které by se měly o ně hlásit. Někdo by měl křičet, protože všichni by s tím určitě nedali souhlas. To znamená, my chceme, víte, že Itálie je také jako velice takhle jako pobožná, takhle tam jsou, mají zvyky, jako že mrtvý se vezme z nemocnice a přiveze se domů. Jo, 2-3 dny leží v posteli doma a svíce okolo okolo postela a tak dále a příbuzní přicházejí, jo, z celé vesnice a tak dále se loučí. Jsou ty zvyky a pro Italii by nebylo zkousnutelné, aby někdo jim řekl: my jsme vám vašeho tatínka, nebo vašeho dědu, nebo vaší babičku, jsme vám pohřbili a zasypali do hromadného hrobu. To by byl řek, to by byly žaloby, to by si nikdo nedovolil. Takže otázku. Dáme ještě prostor ještě jednomu volajícímu. Jste ve vysílání, ptejte se. Jo, tak dobrý večer. Já bych měl jenom možná komentář a jeden takový návrh. Chtěl bych se připojit k tomu, jak jste mluvili dneska o panu Klausovi, o tom jeho návrhu vlastně vypovědět tu Lisabonskou smlouvu. Já osobně si myslím, že je to pouze prostě politika, už nějaká předvolební, podobně jako byla jeho politika, když chtěl vlastně odmítat tu zbraňovou směrnici, nebo respektive novelu zákona o zbraních. To je v podstatě jedno a to samý. A potom bych měl takovou prozbu nebo návrh pro pana VK, jestli prostě když se píšou články na tom Aeronetu, jestli by bylo možné tam taky uvádět čas, kdy ten článek byl uveřejněn a potom, když je ten článek jaksi dodatečně potom doplňovaný, tak prostě možná by bylo dobré tam uvádět updaty. Jo, kdy byl ten článek ještě třeba nějak doplňovaný, aby prostě to bylo i pro ty lidi, prostě, kteří se k tomu dostanou později, tak aby tam měli nějakou tu časový záznam, že byl prostě ten článek třeba doplněný. Takže to je všechno. Děkuji. Přeji pěkný večer a naslyšenou. Vám taky, naslyšenou. No, já děkuji za dotaz. No, to je nějakým technickým řešením, to já nevím. To by musel administrátor nějak se na něho vrátit, aby to nějak pořešil. Já ani nevím, jestli to nějak jde, to tam nějak jako, maximálně jako ručně, jo, ručně to tam poznamenávat, ale já třeba to potom procházím a objevím někde třeba, já nevím, nějaký další odkaz a doplním to do toho do místa, kam to vlastně pasuje, kam vlastně v tom článku to systémově by zapadlo. To znamená, nedělám to způsobem, že nakonec napíšu a tam aktualizace, já nevím, nějaký čas a tam přidám dvě věty, které prostě se potřeboval někde dodat, nebo nějaký odkaz, tady je odkaz a potom další. Já nevím, nebo lidé si můžou dát i odkazy, odběry na ty čtečky, ne, si můžou dát. Myslím, že to tak funguje, Vítku, já nevím, jestli to tak funguje. RSS čtečky. Takže to je jedna z možností. Já myslím, že ty RSS čtečky dokonce na to upozorňují, když je změna, ne, v textu asi, pozorní, ty chytřejší. Aspoň teda takhle se jako říká, že prý to funguje, tak může posluchač teda zkusit ty RSS čtečky a
ty oni upozorní na změnu, na update, jo, něčeho, když se něco změní nebo přidá se do textu. Takže asi takhle, to je to rychlejší, jako jo, nevím, teď, jak by se to změnilo, si administrátor by to nějak dokázal ještě nějak systémově ošetřit. Dobře, máme 21.59, tak nevím, tak asi už nikoho nemáme, že? V tuto chvíli už je čas na loučení. Jo. Dobře, takže já se rozloučím se s tebou Vítko, s tebou Helenko, se všemi našimi posluchači, se všemi čtenáři. Já doufám, že dneska na Velký pátek, velikonoční, že i naše povídání se vám líbilo, že jste se dozvěděli nové věci a když ne, tak si nás poslechnete ze záznamu a uslyšíme se opět příští pátek od 19 hodin, opět přineseme nová aktuální zpravodajství a nová témata. Takže do té doby já vám přeji krásný pěkný víkend, úspěšný příští týden, no a pro tuto chvíli vám přeji krásnou dobrou noc. Já se taky připojuju, VK, moc děkuji za vysílání. Tobě, Helenko, milí posluchači, že nás posloucháte, bylo vás dnes opravdu hodně, hodně v rámci poslechovosti, takže doufejme, že to tak zůstane i nadále. No a my samozřejmě vysíláme pro vás 24 hodin denně na Svobodném vysílači, takže zůstaňte s námi. No a příští pátek jsme tu opět a samozřejmě další studia vás budou provázet i během tohoto, i příštího následujících týdnů. Takže to by bylo všechno, zdraví vás Vítek, přeju hezký zbytek večera. Pokud možno hezké Velikonoce nebo příjemné Velikonoce, i když trošku ve zvláštním režimu, ale přesto si svátky užijte. No a my se uslyšíme, uvidíme, ne, uslyšíme příští týden. Henko, ahoj a všichni vítejte. Vítejte to také, také se loučím. Mějte se hezky. Tolik dnešní hovory u Klábosnice a neb, co týden vzal. Tolik šéfredaktor z pravodajského portálu Aeronet.cz, pan VK a Vítek z Tapin Rádia. Přeji vám hezký zbytek večera a všem, kteří pořád ještě voláte do studia, připomínám, použijte archiv a pokud chcete nové hovory, tak příští pátek naslyšenou. Mějte se hezky. Prosíme, pomozte nám s propagací kanálu Studia Tapin Rádio Svobodného vysílače CS. Pokud se vám tento nebo jiné pořady na tomto kanále líbí, klikněte na vaší obrazovce na tlačítko s nápisem Sdílet a vyberte sociální síť, na kterou pořad sdílíte. Jde o pouhých pár desítek sekund vašeho času. Děkujeme.